Holky a kluci, dámy a pánové, vítejte u sledování záznamu startu toho, jak se LEGO figurky, takzvaní Legonauti, vydali do kosmického prostoru. Teda, ne do kosmického prostoru, ale téměř se teda dotkli vesmíru, tak jak jste to určitě už všude možně zaslechli. Máme to v rámci LEGO epické výhry, kdy můžete si získat svého a dostat, obdržet, vyhrát svého vlastního Legonauta, svou vlastní postavičku, která vám potom následně může v pokojíčku krásně rozzářit pokoj, který je určitě naplněn stavebnicemi LEGO. My na ten záznam tady společně budeme koukat samozřejmě v týmu několika lidí, nebudu to pouze já, Honza Spratek z pražského planetária, ale tady ve studiu se mnou sedí i Tomáš Rousek, který je vesmírným architektem. Čau, Tome. Ahoj. A mám tady samozřejmě i Kubu Kapuše, který vlastně zajišťoval se svým týmem celý ten start ze slovenské organizace pro kosmické aktivity. Čau, Kubo. Ahoj tě a letos zdar. A máme tady i šéfa kreativní marketingové agentury Creative Gang Dominika Matušinského. Ahoj, Dominiku. Dobrý den, ahoj tě. No a my se samozřejmě nebudeme zdržovat, jdeme se rovnou podívat na to, jak to na tom Slovensku vypadalo. No a Kubo, rovnou nám řekni, tady už vidíme, co se nám tam dělo, nějaké záběry z dronu, prosím, popiš nám, jak ten start probíhal, co se tam na tom letišti, teda koukám na letišti, co se tam všechno dělo. Ano, pozeráme sa na krásne zábery priamo z letiska v Partizánskom, respektíve v časti Malé Bielice, kde sme v ranných hodinách prišli na miesto štartu, pripravili sme si všetky potrebné náradie, vytiahli sme fľaše s héliom, pripravili sme plachtu, na ktorej, teraz to môžeme vidieť, na ktorej sme tento balón nafukovali. Máme s tým už nejaké skúsenosti, takže mali sme pripravené aj rukavice, pretože ten balón sa napríklad nesmie chytať rukami, bez rukavic, aby sa nejakým spôsobom nepoškodil. A v tejto chvíli vidíme už vypustenie balóna, vidíme, ako krásne stúpa. Tí ľudia, ktorí boli pri tom štarte, sa museli správne rozostaviť. Je veľmi dobré, že to práve štartovalo z letiska, lebo tam sme krásne videli taký ten rukáv, ako práve fúka vietor pri zemi, takže sme sa rozostavili tak, aby ten balón vlastne zdvihol padák, elektroniku, ktorá vďaka ktorej vieme, kde sa ten balón nachádzal, tento raketoplán s Legonautami a potom samotný raketoplán. A proto vidíme práve už teď, jak sa nám jeden z tých raketoplánů zdvihá. Rovnou môžeme říci, co všechno uvidíme postupne na tých všech infografikách vlevo nahoře. Každý asi pozná, že tam máme časový údaj, pod tím máme potom záznamy informací z jednotlivých raketoplánů, protože jak jste mohli slyšet, těch LEGO figurek se vydalo na téměř hranici kosmického prostoru 1000, ty by se nám nevešly právě na celý den raketoplán, takže vidíme 3 starty, 3 záznamy, uvidíme údaje o teplotě, o výšce a vpravo nahoře samozřejmě i údaje o poloze, protože ty raketoplány nejenom, že se vydají nahoru, musí se někdy vydat i dolů a my je potom musíme a museli jsme tedy vyzvednout. Možná teď je dobré, my jsme tam Tomáše viděli několikrát právě na těch záběrech při tom samotném startu. Tome, ten design, to je práce tebe a tvého týmu. Jak vás napadlo postavit takovýhle raketoplán? My si denně hrajeme s LEGO raketoplánem doma. Naše dcera Amálka má výborný LEGO raketoplán Duplo, který je hrozně roztomilej a ve chvíli, kdy se tam rozmístí takhle postavičky, tak to vypadá velice vtipně, že jsou v takovémhle vesmírném kabrioletu. A v podstatě tohle je většiná verze toho našeho raketoplánu, který doma máme. My jsme na začátku zvažovali celou řadu variant, přemýšleli jsme i o Starship například a nakonec vlastně jsme se shodli, že s touhle verzí bude největší sranda a dá se to i dobře natáčet dvouma různýma kamerama. S tím, že v přední kabině máte tady ten záběr na GoPro, který snímá panáčky, jak tam jásají během letu nahoru. A potom vlastně na selfie tyči, která je vytažená z raketoplánu, je potom přidělaná panoramatická kamera, která snímá 360 stupňů dokola a z toho jsou potom vidět tyhle záběry, kdy
to vidíte potom zvnějšku. A všechny určitě ty záběry uvidíme z několika právě startů. Já úplně vidím, jak mají na sobě ty skafandry malinkaté, protože mají ten kabriolet, ale úplně slyším, sám si vnucuju to, jak křičí, všechno je tu boží, protože jsem velký fanoušek Lego filmu, takže úplně to tady cítím. Dominiku, ale ty jsi vlastně autorem toho nápadu, tak jak vy jste se k tomuhle dostali, jak jste s tím přišli? Ja by som povedal, že nielen ja som autorom nápadu, lebo pracujeme v našej agentúre Creativing ako kolektív, čiže aj tie kreatívne procesy, takzvané brainstormingy, prebiehajú vždy v nejakej skupine ľudí, čiže tieto nápady sú výsledok viacerých ľudí. No ako to vzniklo? V podstate nás klient spoločnosť Lego oslovila niekedy na konci minulého roku 2022, s tým, že v podstate potrebujú nejakú veľkú kampaň, keď to poviem po anglicky, takže think big, to bolo ako to hlavné zadanie. A my ako sme si povedali, OK, think big, tak akože čo je väčšie ako vesmír, že tam není asi nič bigger ako vesmír, tak sme začali, že skúsme pracovať s tým vesmírom. A tam sme videli dve roviny. Jedno, že naozaj ten vesmír je ako keby obrovský, ale druhá vec, nám to prišlo veľmi pekné, že vždy, keď sa detičky alebo aj my dospelí hrávame s Legom, tak v podstate vytvárame si nejaký náš vlastný vesmír. Figurky môžu lietať, autička idú nekonečnou rýchlosťou v našej mysli, keď s nimi lietame po pokojičku. Takže keď sa človek hrá s Legom, tak tá fantázia nemá žiadne hranice. V podstate ako vesmír nemá žiadne hranice. Čiže nám to super sedelo, že OK, poďme túto kampaň postaviť nejakým spôsobom do vesmíru. Postupne sa tak, ako tá idea začala nejak ako keby filtrovať, začala naberať kontúry a v podstate skončili sme tak, že OK, poletíme s Lego produktom, respektíve s akoukoľvek stavebnicou alebo s niečím z Lega do vesmíru. Ale nám to nestačilo, ani klientovi to nestačilo, boli sme ako keby poďme ešte viac do toho dať a chceli sme zapojiť ľudí, lebo a detičky, to je to predsa len najdôležitejšie, aby sme im robili radosť. A v podstate sme si povedali, OK, tak keď už budeme vo vesmíre, tak tie veci, ktoré tam boli, ktoré sa dotkli toho vesmíru, poďme dať späť tým ľuďom. A vlastne takto veľmi zjednodušene vznikol ten nápad, že OK, zoberme 1000 krásnych astronautov, Lego, minifigurok, pošilme ich tam hore, dotknú sa vesmíru, naberú tú magickú silu, tú symboliku, vrátime ich späť na Zem a potom následne ich rozdáme v spotrebiteľskej súťaži tým detičkám. Takže to je veľmi stručne, ako sme prišli k tomuto nápadu. A právě úplně každý, kdo nás poslouchá, kdo nás sleduje, tak právě v tuto chvíli se může právě vcítit do takové role malého astronauta, může se zasnít, že by náhodou on jednoho dne mohl taky podobně jako tady tito astronauti letět nahoru vzhůru až k nebesům, téměř se dotknout hvězd, jak se hezky poeticky říká. Pojďme se vrátit ale k tomu, co vidíme celou dobu právě na těch kamerách, protože my vidíme, jak se celou dobu ten raketoplán otáčí, téměř otřásá. Kubo, ty nám to určitě dokážeš popsat nejlépe a zároveň nezapomínejte opravdu sledovat ty infografiky, protože podívejte, jsme nějakých 1700 metrů nad mořem a už je tam 12 stupňů Celsia, což je významně méně, než když jsme startovali. Kubo, co se nám tam vlastně děje? Vidíme vlastně záběry, které jsou několik minut po samotném štartě. Ten začátek byl taky rychlý, ale vlastně mohli jsme tam vidět samotný balón, který jsme museli nahustit heliom, museli jsme tam dát presný objem toho helia, aby sme praskli približne v takej výške, akú sme potrebovali, aby potom následne ten raketoplán napadal ako pristal presne tam, kam sme vypočítali a kam potrebujeme. Čiže je tam ten balón, ktorý je nahustený heliom. Helium je ľahšie ako vzduch, vďaka tomu celá tá zostava stúpa. Pod balónom je umiestnený padák, pod padákom potom elektronika, ktorú som spomínal, ktorá nám práve pomocou rádia vysiela informácie o polohe, o výške, práve aj o teplote, tlaku a ďalších veličinách, ktoré práve môžeme vidieť na tomto videu. A vlastne pod touto elektronikou na tej šňúre úplne na konci je práve zavesený je tento raketoplán, ktorý je opatrený kamerami. Ten balón ako stúpa, tak unášajú ho vetry a prúdenie vetra. My vlastne máme taký software, kde si vieme nasimulovať dopredu ako ten balón, keď vieme, akú má hmotnosť, keď vieme, koľko helia sme napustili do toho balóna, kadiaľ presne poletí a kam padne. Takže síce ho nevieme riadiť počas toho letu, čiže nevieme mu povedať, aby teraz
zmenil smer alebo podobne, pretože tam nie je žiadny pohon, ale vieme dopredu, vďaka vlastne predpovedi počasia a prúdeniu vetra, povedať, kadiaľ presne ten raketoplán, ten balón poletí, kde praskne a kde dopadne. Takže to, že sa to tam takto všetko hýbe, tak je práve vďaka tomu, že tam vlastne fúka vietor. V tých najväčších výškach už je hustota vzduchu veľmi malá, takže tam bude vidieť to, že tie zábery sú aj takého mnoho kľudnejšie. No říkal si, žádná možnosť nejaké orientace, hýbání, to mi vždyť má křídla, teď to jasne vidím. Jak to, že nemůžeme se hýbat, nemůžeme orientovat? Jak můžete vidět, křídla mají spíše dekorativní funkci v našem případě a museli jsme je maximálně vylehčit, abychom se vešli do přísných váhových limitů. No, jasně, protože samotné ty figurky něco váží, že ano, to si potom každý může potěškat, doma si může zvážit, kolik taková figurka vážila, když letělo nahoru 1000 v součtu, to znamená po nějakých 300 na každém tom raketoplánu, tak samozřejmě tam nějaké ty váhové limity musí existovat. Kubo, mě by strašně zajímalo, vlastně jestli, protože heliový balonek na poutí asi každý někdy viděl, někdy si ho tak jako potěžkal, zkusil si třeba, když ho omylem pustili, něco poslat nahoru. Polehkal, ano. Tak mě by zajímalo, jestli vlastně je to jednoduché poslat něco nahoru. Kdybych, teď si představím, že jsem nějaký František, Pepa, Honzík, Anička nebo Maruška, co sedí doma a říká si, já bych chtěl si něco taky poslat na takovém balónu vzhůru. A teď zajdu na pouť, koupím si heliový balonek, umístím tam něco. Budu úspěšný jako tady naši legonauti? Pravdepodobne nie. Takýto balónik by praskol už možno v pár stovkách metrov nad zemou. Na to, aby sme sa dostali až do takejto výšky, aby sme sa mohli doslova dotknúť vesmíru, musíme použiť taký profesionálny meteorologický balón. Dokonca tento je možno 10-krát väčší, ako bežne používajú meteorológovia pri skúmaní tých vrchných vrstiev atmosféry. Takisto musíte mať znalosť, ako ho správne nafúkať, koľko tam toho helia je potrebné dať. No a potom ešte musíte mať znalosť aj z elektroniky, z rádiovej komunikácie a podobne, pretože keď ho vypustíte, tak potrebujete vedieť, kde sa nachádza, takže potrebujete vyrobiť elektroniku, ktorá takisto ako títo astronauti, legonauti, vidíme teraz štartuje ďalší raketoplán. No a tá elektronika, takisto ako títo naši legonauti, musí prežiť tie veľmi drsné podmienky, ktoré panujú v stratosfére, to znamená tie minus až 70 stupňov Celzia, veľmi nízky tlak a tak ďalej a tak ďalej. Takže, Musí sa nám napájať i ty kamery, ze ktorých teď vidíme tyhle ty super záběry při startu práve druhého raketoplánu. A díky tomu, že vy ste přesně dokázali určovat polohu, kde se jednotlivé balóny nachází, tak právě na té mapce nahoře vpravo můžeme vidět přesně, jak jsme se posunuli vlivem pravděpodobně o těch atmosférických větrů, které lomcují právě třeba tady s naší přibližně 300 členou posádkou. Že? Ony ty balony ale startují relativně často, Kubo, že? To znamená, jako poslat si takový meteorologický balon vzhůru, to není úplně jako problém zase v zásadě. A meteorologovia běžně vypušťají takéto balony dvakrát denně, aby právě zkoumali, ako je na tom naša atmosféra v tých vrchných vrstvách, ale ako som spomenul, tieto balóny sú o mnoho menšie, ako bol tento náš. A zároveň nejde len o technický problém, ale aj keď chceme niečo takéto vypustiť do vzduchu, keď to tak v jednoduchosti poviem, tak tam lietajú aj lietadla a podobne, takže musíme to koordinovať napríklad aj s leteckým úradom, dopravným úradom, prípadne s tými letiskami, odkiaľ takýto balón priamo štartuje. Takže určite to nejde len tak, že si niečo napustím doma na záhrade a vypustím. Je za tým určitý proces, ktorý treba zachovať a splniť. Tome, posílal si někdy nahoru už někdy něco takového? Protože ty jako vesmírný architekt, tak si toho navrhoval celou spoustu. Pochlup se, co tak jako něco by od tebe mohlo už někdy letět nahoru, nebo jsou to spíš věci, které zůstávají tady hezky na zemi? Kam se vydávají tvoje produkty? Protože myslím, že každý nebo většina z těch, co nás sleduje a poslouchají, tak třeba sní o nějaké kariéře třeba i vesmírného architekta. Já myslím, že jsem hlavně zatím vypustil nedobrovolně už pár heliových balonků někde na té poušti, na té pouti. A možná i na poušti, že? A co týče navrhování do vesmíru, tak já jsem se vždycky specializoval hlavně na navrhování konceptů do budoucnosti.
a člověk potom dělá na projektech, které se můžou realizovat klidně až za 10, 20, 30 let. Podíval jsem se na misi na Měsíc, k asteroidu, na Mars v rámci různých NASA center jako NASA JPL a podobně v Kalifornii. A vedle toho jsem právě se zabýval i navrhováním různých produktových designů, například různých telekomunikačních systémů pro satelity. A tyto mají šanci být realizovány mnohem dříve. Tyhle systémy na meziplanetární internet si například teď vybrala NASA pro svoji novou orbitální stanici Gateway. Ukázali prstem na ten jeden třeba Wi-Fi router určený jako do vesmírného prostředí, odolný radiaci, a řekli, tohle chceme na Gateway. takže tohle je třeba například věc, která se může podívat do vesmíru relativně brzy. A vedle toho například dneska o půlnoci jsme měli s kolegy v Americe telekonferenci a řeší se experiment, který by se vypustil na palubě SpaceX Falcon 4 rok. Minimálně tedy zkušenosti s kosmickými projekty tak jsou teda velké a tady právě můžeme vidět, jak raketoplány 1 a 2 tedy stoupají vzhůru. Nyní vidíme pohled na jedničku, že ano, která právě letí v té velmi specifické raketové poloze, to znamená vertikální, jak my tomu říkáme. Jak vysoko se ale teda podíváme? Nebudeme úplně říkat, že to bude po celou dobu překvapení, že ano, protože to pak si spíš jenom hezky potvrdíme. Jak vysoko letíme a jak vysoko se takový heliový balón vlastně jako rekordně může vydat. On jako můžeme si říct, řekli jsme, že balonek, který bychom si koupili na pouti, tak bouchne třeba praskne ve stovkách metrů, možná v jednotkách kilometrů, ale jak vysoko může takový meteorologický balon vyletět? Poviem, aký je náš rekord. V minulosti sme vypúšťali niekoľko takýchto balónov a náš osobný rekord je bez 200 metrov takmer 40 kilometrov, čiže nejakých 39 800 metrov. A tie svetové rekordy sa blížia niekde k 45 000 metrom. Ty mi chceš říct, že dneska nepřekonáme rekord ako z Legonauty? Svetový asi nie. Ale tá výška, ktorú sme dosiahli, bola naozaj veľmi pekná. Málo kedy sa nám podarí doletieť až do tých 45 000 metrov, do 35 kilometrov nad zemou alebo nad morom. Hovoríme o nadmorskej výške. Ale tých 45 kilometrov, povedzme, to už je naozaj tá možno aj tá teoretická hranica, kam maximálne ten balón môže doputovať, pretože on stúpa vďaka tomu, že je ľahší ako to prostredie, ale vlastne už nad touto výškou 40-45 kilometrov už je vzduch tak veľmi riedký, že už jednoducho ten balón nedokáže stúpať vyššie. A to má spoustu takových zajímavých doprovodných jevů, že? Protože když se si vzpomeneme, jak to vypadalo na začátku, Tomáš, že jo, tam s týmem právě ze SOSY, ze Slovenské organizace pro kosmické aktivity, tak tam drželi ten balón, že ano, který se nafoukával, ale nebyl nějak výrazně velký, že? On byl velký asi jako, no, řekněme si, dospělá, velmi kulatá postava, ale jak tady vidíme na těch záběrech, jak on stoupá výš a výš, on se rozpíná. A to znamená, proč on teda vlastně praskne jednoho krásného momentu? Je to tak, rozpína sa na Zemi, no teda musela by to byť naozaj veľká postava, pretože na Zemi mal ten priemer približne okolo 2 metrov, keď sme ho nafúkali. No a tým, že ten balón stúpa a okolitý atmosférický tlak klesá, tak ten plyn, ktorý je vnútri v tom balóne, tak vlastne ten balón rozpína, rozťahuje, až teda v tých výškach okolo tých 35 kilometrov, 34-35 kilometrov, koľko sme dosiahli, tak tento balón môže nadobudnúť priemer až 13, 14 až do 15 metrov. Takže keď si predstavíte deti napríklad z vašu triedu v škole, tak ten balón je väčší ako celá tá trieda. Až nakoniec teda stena toho balóna, toho latexového balóna to nevydrží, ten balón praskne a vtedy nastáva ďalšia fáza letu a teda pristávanie na padáku. Vidíme, že astronauti občas zažívajú pocity asi jak na nějaké centrifuze, na nějakém kolotoči, tak snad pořádně trénovali. A kdo ví, co, kdy už člověk prováděl s takovými Lego panáčky, jako třeba pouštěl teda téměř do kosmického prostoru. Co vy jste prováděli se svými Lego postavičkami, Lego stavebnicemi? Jste vůbec fanoušci Lega, kluci? Tome, začni. Jsi fanoušek Lega vůbec, když provádíš takovéhle ptákoviny? Neškodíš jim těm figurkám? Já si jdu s Legem každý den.
Jak je opravdu v kanclu, místo aby zmodeloval kosmickou stanici, tak si tam hraješ s pandulákama, nebo jak si to máme představit? Ne, tak já jsem že jo, začal jako malej na Legu a teď máme malou dcerku a to miluje Lego, miluje rakety, miluje dopravní prostředky a podobně a v podstatě se s tím hrajeme non-stop. Takže je to výborný, že člověk potom navrhuje třeba novou základnu na měsíci a prototypy tam stavíme se Málkou z Lega. Děláme budoucí rovery, jak by mohly vypadat například vozidla inspirovaný škodovkama, které by mohly jezdit jenom ve vesmíru. A taky jako jsme tady tohleto nejdřív postavili se Málkou z Lega, pak v 3D modelu v počítači. A pak je vtipný, jako když ty věci mají nějakou další evoluci. Takže už vesmírná výchova s Legem, přesně asi to, co má právě za úkol ukázání tady toho, že dokážeme dostat postavičky nahoru. Kubo, ty máš nějaké Lego? Tak u mě je známe, že já jsem sběratel všetkých možných vesmírných věcí. Mám doma doslova už také malé muzeum, no a právě mám v sbírke a velmi rád stavím aj Lego, takže mám asi snad všetky Lega, které sa týkali vesmíru, ktoré vyšli za posledných 20 rokov doma v poličke, takže mám tam aj americký raketoplán, raketu Saturn 5, mám tam rover Curiosity a podobne. Takže to mám v mojej zbierke a takisto mám malého syna, ktorý je teraz na Legu závislý, každý deň doma skladá a stále, keď niekam ideme, tak potrebuje novú stavebnicu a v celkom nízkom veku sa naučil aj tieto stavebnice staviať sám, aj také tie komplikovanejšie, takže je na to veľmi pyšný a dokonca má v detskej izbe poličku, kde to má vystavené a nesmieme sa mu toho chytať, takže... A Dominiku, tebe sme teď chvíľku vynechali, skoro sme řešili ty technickejší veci. Jak ty a Lego, co tvoje detství a co třeba aktuální stav? Jasne, no ja som obrovský fanúšik Lega už od detstva a ja si pamätám, že keď som bol dieťa, mne to teraz rodičia spätne hovoria, že to bolo super, že oni keď mi dali nejakú stavebnicu, tak som sa zavrel a pol dňa o mne nevedeli doslova, že som sa ako keby uzatvoril do toho vesmíru, takže presne ak je to vlastne tá skratka, alebo ten názov Lego, z čoho vznikol, z toho dánskeho slova Leggot, čo znamená ako dobre si hrať, takže ja som to presne splňal pre mojich rodičov, že dobre som sa hral, keď mi to postavili predo mňa a ako miloval som to, hej, že teraz už toho času je trošku menej, skôr je to také, že mám v rodine nejaké synovca napríklad a tomu to vždy rád dám, proste keď sa rozmýšľam nad nejakým darčekom, tak ako keby Lego je prvá dobrá, to viete, že nielen, že nepokazíte, ale skôr ako to dieťa naozaj potešíte, ale ako v tom detstve, že stále to mám tak v hlave, že som mal ten vesmír a nič okolo neexistovalo a hral som sa, vymýšľal som sa, takže som veľký fanúšik Lega, ale ja by som chcel, že ja sa pozerám na ten obraz, aby aj naši diváci vedeli, že vlastne my to, čo tu sedíme, vidíme tiež prvýkrát, takže sú to pre nás ako keby také prvé emócie a ako mňa to úplne nadchýňa a chcel by som teraz povedať, že určite Slováci, ktorí bývate okolo Partizánskeho, Bánovce nad Vebravou a v tejto časti Slovenska, tak sledujte tie zábery a skúste nájsť nejakú svoju dedinku alebo mestečko a možno aj uvidíte tam svoj domček, že lebo za mňa sú toto naozaj krásne zábery, že v podstate vidieť takúto ako technologickú frajerinku, kde vidím krásnych Lego astronautov a v pozadí nádhernú malebnú slovenskú krajinu, že toto je naozaj ako vizuálne blaho. A čím sme samozrejme výš, tým väčší horizont sa nám odkrývá, že? To logika je taková, že zkrátka predstavte si, že ste na nejaké vyhlídkové vieži a čím tá viež je vyšší, tím dále vidíte podľa toho, jaké sú podmínky třeba povětrnostní, nebo zkrátka klimatické, nebo jaké je počasí, jak daleký máte dohled. Takže když je pěkně, vidíte daleko, no a my právě tady s těmi Legonauty stoupáme výš a výš, až v nějaký moment si můžete představit, že se budete koukat na okolí z výšky opravdu nějakých 35-36 kilometrů. Ale já si dovolím teda ještě jednou zeptat k tomu Lego, kluci. Stavěli jste podle návodu? Tome, stavěl jsi podle návodu vždycky, nebo jak to je u tebe? Já rád stavím podle návodu i bez návodu.
Teprve bez toho návodu potom začíná sranda pořádná. Akorát je třeba mít vždycky dostupných hodně těch kostek, že ano, ze kterých je možné takhle stavět. Tady vidíme, že jsou opravdu legonauti natlačení jeden na druhého, netrpělivě se chtěli dostat na ten led, koupili si tady tyhle stupenky, letenky, že ano, a stoupají výš a výš. A můžeme vidět vpravo nahoře zase na té mapičce, že tam jsou vlastně tři puntíky, tři barevné flíčky, které nám ukazují jednotlivé ty lety. To znamená ten žlutý puntík, ten vidíme, že z místa startu je ten poslední, který nám odstartoval, takže teprve je nejblíže právě partizánskému a vidíme, že ta telemetrie, jak říkáme těm úkazům, nebo údajům, pardon, z teploty a výšky, takže zkrátka ta je zatím na těch nejnižších hodnotách. Ale když se podíváme na toho prvního borce, což je záběr právě teď z této kamery, tak máme minus 20 stupňů Celsia a jsme více než 6 kilometrů nad mořem. 6 kilometrů, co to máme za výšku? Tak zkusme se zamyslet, kluci, co je v 6 kilometrech. Tak vlastně, když letíme na dovolenou v letadle, tak to je ještě nějakých kolik? To je nějakých 10 kilometrů, jak vysoko? Takže můžeme vidět nějaké letadlo, proletí nám tam kolem nějaké letadlo. Pravděpodobně na některých záběroch letadla budu vidět, ale určitě v bezpečné vzdálenosti. Tady můžeme pozorovat, kdo by se chtěl v budoucnu věnovat nějaké meteorologii. Podívejte se na to, jaký krásný výhled máme na nejrůznější druhy mraků, na nejrůznější druhy oblačnosti. A postupně samozřejmě vidíme krásnou i modrou oblohu, do které se společně vydáváme, ale čím budeme výš a výš, tak si, dámy a pánové, kluci a holky, tak si všímejte jedné věci. Jak nám začne ta obloha tmavnout? V jeden moment opravdu ta obloha úplně zčerná. A to bude právě to, kdy už si budeme hezky poeticky říkat, že jsme téměř právě v tom onom vesmíru. Já bych se chcel teraz spýtať otázku. Prečo to tmavne? Prečo je tam ta obloha tmavšia? No, tam musíš první jako se zeptat, proč vůbec je obloha modrá, že? Tady to je v zásadě lehká odpověď, ale i těžká odpověď, protože musíme si zamyslet nad tím a zaměřit na to, že vlastně jakou barvičku má i samotné sluníčko. Ono tady velmi často, možná holky a kluci, kdo posloucháte, a možná i často rodiče, babičky a dědečkové teda, prosím vás, sluníčko není žluté. Kdyby sluníčko žluté nebylo, tak by v přírodě neexistovala bílá barva. Vy byste nebyli schopni vidět tady ty bílé skafandry. Vy byste neviděli ty bílé mraky, bílou oblačnost, vůbec byste neviděli bílý sníh, teda než byste ho počúrali, že ano. Zkrátka, v přírodě by neexistovala bílá barva, kdyby sluníčko nebylo bílé. No a pak tam právě přichází ta taková velmi důležitá otázka, proč je obloha modrá. No, obloha je modrá kvůli tomu, že se skládá z toho, jaká barva se zrovna na dané velikosti té částice nebo molekuly ráda rozptyluje. To zní sice strašně komplikovaně, ale možná jste se ve škole už učili, že atmosféra, ten plynný obal Země, se skládá primárně, hlavně z dusíku a potom z kyslíku. A představte si, že když takovýchhle dusíků a kyslíků vezmete prostě několik a bílé sluníčko, které tady na tomhle záběru zrovna krásně vidíme, jak nám nesvítí žlutě, ale svítí nám bíle, tak to bílé světlo je vlastně složení na všech možných barev. Už jste možná někdy viděli duhu. Duha to je vlastně rozložené bílé světlo do všech možných barviček. A představte si, že zrovna ta modrá barvička se strašně ráda rozptyluje na těch dusících a kyslících. A jakmile se nám začnou tady tyhle ty modré barvičky rozptylovat okolo nás v té naší atmosféře, tak nám ta atmosféra zmodrá. No a teď, abych odpověděl konečně na otázku od Dominika. Čím jsme výše, tak jsme možná mohli už jako nám mohlo dojít a víme, že atmosféra je řidší a řidší. Je tam toho vzduchu méně a méně. Proto ten balón vlastně taky stoupá. Proto on se rozpíná, proto on vlastně může tedy stoupat vzhůru a čím je tam toho vzduchu méně, tím je tam méně těch částeček, na kterých se ta modrá barva rozptyluje. A čím je to zkrátka méně a méně modré, tím více se nám teprve bude odhalovat ta pravá temnota vesmíru, kde vlastně tam není temno, tam je toho světla hodně, ale není tam nic, o co by se to odráželo. A to je ta věc. No,
Ďakujem, takže... Bylo teraz... to pochopitelné. Bolo, áno. Je, už... Možná som ťa šokoval tým bílým sluncem, áno, ne? Áno, ja akože... Nie, nechcem povedať, že si... Překvapení dne. A ja tady možná navážu úplne naprosto fakticky, protože ja v planetáriu veľmi často práve dětem, a nejenom dětem teda, vysvetľujú práve tady tyhle ty základní závislosti. A podívejte sa, děcka, někdy nahoru, když vidíte měsíc. Vy všichni už většinou z prvních ročníků základní školy víte, že měsíc nezáří. Měsíc pouze odráží sluneční světlo. A naprosto logicky, kdyby přeci sluníčko bylo žluté, tak ten měsíc by měl kdykoliv na obloze svítit do žluta. Ale ne, on odráží bílé světlo. A když náhodou sluníčko vidíme do žluta nebo do oranžova, stejně tak jako měsíc vidíme někdy do žluta do oranžova, tak je to jenom ve chvíli, když to sluníčko nebo ten měsíc je nízko nad obzorem, když vám vychází nebo když vám zapadá. Schválně, já to tady nebudu zkrátka takhle popisovat, za chviličku, jakmile vystoupáme do těch ohromných výšin, kdy už ta atmosféra bude tak moc řídká, tak úplně jasně všichni uvidíte tu jasnou, velmi jasnou barvu sluníčka a ta je opravdu bílá, složenina všech možných barev. Kluci, pochybovali jste někdy o tom, jak jste se učili vy, jakou barvu má slunce? Já se přiznám, že vždycky jsem se učil, že sluníčko je žluté, až potom mi musela trošku logika dojít, logicky dojít, že sluníčko žluté rozhodně není. Jak byste se učili, co? Když si, nebo teď chcete se mnou argumentovat, kluci? Já prvé, co napadlo, prepáčte, chalani, že tak teda, keď jsem kreslil sluníčko žluté na ten bílý papír, takže vlastně já jsem paní učitelke mohl povedať len dať jej prázdný papír a povedať jej, paní učitelka, tu je sluníčko už nakreslené, ona je bílé, najdite si ho. V zásadě bys to opravdu hezky, jak se říká, občúral, ale mě potom paní učitelky se logicky ptají, a jak máme teda jako učit děcka kreslit sluníčko? A říkám, tak samozřejmě, tak ho kreslete třeba nízko nad tou krajinkou, že? Vezmete bílý papír, protože bílou pastelkou se blbě kreslí na bílý papír, tak ujete jako krajinku a to sluníčko udějte nízko nad obzor a dejte ho hezky tak jako lehce do žluta třeba nebo do oranžova. A nebo, ještě teď vám řeknu takový životní chyták nebo spíš vychytávku, tak si vezměte modrou pastelku, udělejte modré kolečko, to bílé nechte prázdné, že ano, to vám zůstane ta bílá barva toho papíru a okolo udělejte modrou oblohu a máte to hotové. No ale to se kreslí dost blbě. Kubo, jak ty zkreslil sluníčko? Ja som nikdy nevedel kresliť. Ja neviem nakresliť ani kruh, takže... Proto máme kružítka. Presne tak. Takže v tejto disciplíne som sa vždy vyhýbal. No a keď tak teraz nad tým premýšľam, tak prichádzam na to, že my sme sa vlastne o astronomii veľa v škole neučili. A niekedy na základnej škole nejaké úplné základy. Aj to teraz, keď si spomínam, tak myslím, že to nebolo správne, lebo dokonca nás, myslím, učili, že ročné obdobia sa striedajú preto, lebo je Zem ďalej a bližšie k Slnku. Až vlastne o niekoľko rokov neskôr som pochopil, že to tak vôbec nie je, že tá vzdialenosť od Slnka sa síce mení, ale veľmi, veľmi mierne a nemá to v podstate žiadny vplyv na naše ročné obdobia. Tak myslím si, že toto naozaj chýba na základných školách a napríklad aj my pôsobíme v okolí Bratislavy, tam dokonca nemáme ani nejaké planetárium, kde tak ako tuto v Prahe práve k vám môžu prísť deti a dozvedieť sa práve takéto nejaké základy o tom, že ako farbu má slnko alebo o tom, ako planety obiehajú okolo slnka. Takže myslím si, že toto veľmi chýba a verím, že aj tento projekt práve pomôže tomu, že trošku priblížime ten vesmír mladým ľuďom. Mňa aj napadlo, Honzo, jak si spomínal tú školu, pardon, Jakub, jak si ty spomínal tú školu, že vlastne ešte, ja keď som bol v škole, tak sme sa učili, že planéta je aj Pluto. To ale také. Ja neviem, či sa táto nazva, naša generácia, my sme tá generácia Pluto, ale teda ja nie som nejaký odborník na vesmír a astronómiu, ale ako mám pocit, že Pluto už není teda planéta. Tak môžete mi to vysvetliť, čo sa stalo? Prečo už Pluto není planéta? To vypadá to, že tady tento přenos s kulisou a Legonautů se zvrtne na vysvětlování mýtů, které o vesmíru existují. Úplně v rychlosti a v krátkosti vysvětlím, proč Pluto není planetou. Ono vlastně Pluto nemělo být planetou v zásadě nikdy podle toho, jak jsme si nějak planetu definovali. Úplně v rychlosti. Ono v roce 1930, když bylo Pluto objeveno, tak zkrátka se namířil, když to řeknu velmi jednoduše, teleskop tam daleko a tam jste viděli pomyslně svítit. My moc dobře víme, že nesvítí, přesně odráží pouze sluneční světlo, že ono je osvětleno to těleso.
tak jsme tam viděli, že tam něco jako pomyslně svítí. No, tak jsme si hned řekli, pohybuje se to do té konce po té obloze, to znamená, musí to být takzvaná planéta, protože to vychází ze slova planetes, to znamená poutníci, že to hýbe oblohou v kontextu toho vesmírného hvězdného pozadí v dáli. No a to jsme teda jako si řekli, dobře, tak máme další planetu. No jo, akorát nikdo tehdy ještě pořádně nevěděl, že tamhle daleko za Neptunem, kde nám to Pluto okolo Slunce obíhá, že tam je těch těles podobných Plutu v zásadě tisíce, miliony a můžeme říct si vlastně i miliardy. Že tam je takzvaný Kuiperův pás. A vlastně Pluto je pouze jedno z těles tohoto Kuiperova pásu. Ve skutečnosti, když bychom se podívali, a myslím si, že spousta dětí si dokáže vzpomenout ze školy, co se učí, že je mezi Marsem a Jupiterem, tak je tam takzvaný pás planetek. No a v ten moment bychom si mohli říct, že každá taková nějaká kulatá hrouda, která nám tam krouží okolo Slunce, obíhá kolem Slunce mezi Marsem a Jupiterem, tak je taky planeta. No máme tam třeba planetku Ceres a taky to planeta není. Zkrátka, ta definice, která se určila v Praze, mimochodem v roce 2006, tak ta říká, že kolem Slunce máte obíhat, máte být kulatí a máte tam obíhat sami. A jelikož tam sami Pluto nebo třeba právě Ceres, Eris a tady tyhle ty planetky nejsou, tak říkáme, že to planety nejsou a jsou to pouze teda takzvané trpasličí planety. Definice taková? Proto Pluto není planeta. Někdy to není jednoduché úplně takhle tak vysvětlit, ale myslím, že všichni jsme se tady učili, že Pluto není, pardon, že je planetou, že ano, že jsme se učili těch devět. Což by mě právě ještě nahodil takovou tu otázku velmi kontinuální k tomuto mezi tím, co nám Legonauti už překračují v raketoplánu číslo 1 více než 8-kilometrovou, téměř 9-kilometrovou hranici, raketoplán číslo 2 téměř 8-kilometrovou a stoupáme výš a výš, takže můžeme se potom teda nepatrně koukat, jak se nám i mění ten pohled na to, jaké vidíme právě, jaké vidíme oblačnost, nebo jaké vidíme oblaka okolo a podobně. Myslím, že práve jeden z tých raketoplánov prekonáva výšku najvyššej hory Zeme, Mount Everestu. Áno, jednička. Práve Mount Everest, že áno. A to by mě zase tady napadla taková otázka, takové zajímavosti, to bude opravdu zajímavé okénko, že teď jsme překonali výšku, že ano, Mount Everestu v Himalájích, že ano, 8000 a teď mě doporučujete 8868, něco takového. Je to téměr 9000. Je to téměr 9000 a tu hranici už jsme překonali, takže raketoplán číslo 1 už je výše, ale tady přijde taková jako zajímavost. Slyšeli jste někdy, ano, letadla, ano, vidíme tam čmouhy kondenzačních čar, že ano, které za sebou letadla za sebou zanechávají. Ale jaká je, slyšeli jste kluci někdy absolutní hora? Slyšeli jste někdy pojem tenhle ten? Jaká je vlastně nejvyšší absolutní hora na planetě Zemi? Slyšeli jste o tom? Mauna Kea, přesně tak. A na Havaji, přesně tak. Protože tam je zajímavé si to vždycky to rozdělení, protože jednou věcí je, že máme zkrátka Mount Everest, což je vlastně hora, která má špičku nejvýše od té pomyslné hladiny moře, že? A pak máme nejvyšší absolutní horu a to je ve chvíli, když sečtete výšku nebo spíš hloubku právě pod nějaké oceánské dno a potom kolik je to ještě nad tu hladinu moře a to je právě jeden z ostrovů Havaje. A to je Mauna Kea, která právě v součtu má více než 10 kilometrů. Takže absolutní hora. A pak tady hodím ještě jednu zajímavost. Jaká je vlastně pomyslně nejvyšší hora planety Země, když bychom si řekli takovou jednoduchou definici, který bod, nebo kde se nachází bod, který je nejdále od středu planety Země? Tím mysleno, že i v úterý, i ve čtvrtek, jo? Zkrátka, že představte si to na chviličku, jo? Představte si planeta, všichni víme, že není přesně kulatá, jo? Je to trošku takový šišoid, jo? Říkáme tomu geoid, že ano. Ale když si vezmeme, co je nejvyšší na tom daném tělese, na té kouli, jo? Tak by to logicky mělo být to, co je nejdále od středu té planety, že?
Není to Kilimandžáro? Není to Kilimandžáro, ale seš... No, protože přesně, teď jsi to řekl úplně přesně, a to je to, že planeta Země se otáčí, a jak se otáčí, tak se otáčí okolo zemské osy, že? Proto se nám střídá den a noc, to všichni doufám posluchači už moc dobře ví. No a právě jak ona se nám, ta planeta Země otáčí okolo té zemské osy, tak ona, ta planeta, má tendenci jako kdyby se stávat tím větším šišoidem právě na tom rovníku. To znamená, vlastně co je nejdále od středu planety Země? A není to teda Kilimandžáro. Je to hora, která se nachází v Ekvádoru, což zase, přesně jak jsi to řekl, ekvátor, tak se říká cizím slovem rovníku. A je to takzvaná Mount Chimborazo. A Mount Chimborazo, ona normálně je nějakých 6000 něco, abych to neřekl přesně, neřekl bych to přesně, nějakých 6000 něco metrů nad mořem, ale tím, že je blízko rovníku, kde se to prostě s tou odstředivou silou otáčení planety Země kolem osy zkrátka vybouluje, tak je to fakt bod, který je nejdále od středu planety Země. Takže... Tak myslel, že pověděl nějakou sněžku, ale... Nějakou sněžku. No, ale tak si pojďme, takhle, já se teda přiznám, máme tady, že my jsme 2-2, Češi versus Slováci, tak nejvyšší bod na Slovensku je jaký? A ten už jsme dávno překonali, myslím, se všemi raketoplány, že? No, to jsme, ano, to jsme vysoko. Co je nejvyšší bod na Slovensku? Tak toto zrovna vím já, Jakub. Gerlachovský štít. Výborně, tak všichni slovenští a doufám i čeští posluchači ví, Gerlachovský štít. A Česko má v tomhle tom takovou zajímavou výjimku, víte o ní? Když se řekne, jaký je nejvyšší bod České republiky, tak většinou se velmi rychle a jasně řekne, že Sněžka, že to je nejvyšší bod, nebo ne bod, nejvyšší kopec v České republice. Ale nejvyšší bod... Možná... No, není to ještě, ale míříš naprosto přesně. A to je praděd, vysílač na pradědu. Představte si, že ten vysílač, který je na, a teď teda by asi zabijete teda, nejvyšší hora Hrubého Jeseníku, něčeho takového, prostě v Jesenících je praděd, jo. A k praděd má vysílač, obrovský, gigantický, víc než 100 metrů vysoký. Tak si představte, že ten je tak vysoký, že nejvyšší bod toho vysílače je výš, než je samotná Sněžka. Takže tohle na Slovensku nemáte? Já poznám len Kamzík vysílač a ten určitě je vyšší jako Gerlachovský štít. My to máme jednoducho, my máme Gerlachovský štít, najvyšší kopec, najvyššie miesto, nebudeme to komplikovať, proste to je to najvyššie. Ja, ináč, ešte keď môžem späť tomu obrazu, lebo ja od toho nemôžem otrhnúť oči, je to fascinujúce, ale neviem, že či mi na toto viete odpovedať, ale všimol som si, že raketoplán číslo 2 veľmi rýchlo dobieha výšku raketoplánu číslo 1. Že teraz tam je rozdiel asi len 700 výškových metrov. Ja neviem, na začiatku si to nepamätám, ale tam sme sa bavili v kilometroch, že bolo rozdiel. A teraz je keby ho dobieha. Je to nejak vysvetliteľné, či je to proste len náhoda? Je to vysvetliteľné, totiž ten raketoplán číslo 2, teda myslím, ktorý dobieha, tak bol nahustený, ten balón bol nahustený trošku viac, čiže stúpal o niečo rýchlejšie. Hmm. Takže opäť máme taký ten kalkulátor, aby sme vedeli presne, koľko máme napustiť helia v závislosti na hmotnosti toho raketoplánu a tých postavičkách, aby ten raketoplán dopadol presne na miesto, kde potrebujeme a kde je to bezpečné. Takže ten bol nahustený o niečo viacej. Takže ale inak dobrý postrech, áno. Ja posledujem, jak preteky, keď pozrám, že či dvojka dobehne jednotku. A zároveň tým, že ten balón bol nahustený trošku viac, tak uvidíme, že aj praskne o niečo nižšie. Tým, že už pri zemi bol väčší, bolo v ňom viacej helia, tak tým pádom praskol v nižšej výške. Zkrátka fyzika. Mi to připomíná zase inou vec, a to sú kosmické sondy, že ano, ktoré letí do dála v sluneční soustavy a práve i za hranice sluneční soustavy, pomyslne, jak sa tomu tak říká oficiálne, neoficiálne. A to je 5 kosmických sond, že ano, protože možná jenom pro připomenutí, možná pro nějaké vesmírné vzvídavce, tak lidstvo se strojilo 5 kosmických sond, které vlastně byly vyslány takovou rychlostí pryč ze sluneční soustavy, že už se nikdy nevrátí a budou do nekonečna putovat kosmickým prostorem, pokud teda se s něčím netrefí nebo někdo je nechytne někde ve velkých vzdálenostech. A to jsou sondy Voyager 1, Voyager 2, Pioneer 10, Pioneer 11 a sonda New Horizons. A vždycky se tam tak krásně řešilo, jestli sonda New Horizons, která odstartovala významně později, tak jestli třeba ty Voyagery dostihne nebo ne. Ví se, že bohužel nedostihne, že zkrátka Voyagery letí tak rychle, že New Horizons je nedostihne.
dožene. Aha. A my máme z těch sond je nějaký signál, že víme, kde jsou? Alebo tak? No díky New Horizons třeba máme ty nejlepší možné snímky právě Pluta. My jsme vlastně do průletu sondy New Horizons, a teď byste mi kluci možná doplnili, to byl to rok 2015? Myslím, že 16, něco takového. Právě sonda New Horizons proletěla okolo Pluta, protože do té doby my jsme znali Pluto jenom jako pár pixelů, že ano, na nějakém snímku, který vyfotil nějaký teleskop, ale tady, když sonda New Horizons proletěla okolo Pluta, tak máme krásné snímky. V dnešní době, když už si vygooglíte, že ano, prostě Pluto, tak vám vyjdou krásné fotky, reálné fotky, a nejsou to žádné vizualizace, a právě díky tomu se dovídáme o tom vesmíru zase víc a víc. No a samozřejmě poté ty sondy putují dál a dál. Ze sondy New Horizons data stále máme velmi dobrá, proletěl kolem vlastně nejvzdálenějšího objektu, který se nám taky podařil vyfotografovat. Tehdy se mu říkalo ještě Ultima Thule, a pak se to přejmenovalo podle nějaké mytologie Aknaraknok nebo něco takové, nebo víš, Kubo, vzpomeň si ten název. Já si pamatám Ultima Thule stále. No. On se potom přejmenoval, to bylo jako dva slepence, no. Takže zkrátka nám ty sondy putují do nekonečna. Tady v kontextu teda našich stratosférických balónů, tak do nekonečna rozhodně putovat nebudou. Ale vidíme, že nám neustále klesá teplota. Vidíme, že raketoplán 1 teda minus 56 stupňů, raketoplán 2 minus 52 stupňů, ten teda dohání pomalečko, ale jistě tu jedničku. Tam to bude taky klesat do nekonečna? To asi ne. Jak to je s tou teplotou? Nebude to klesat do nekonečna, mimochodom teraz ten raketoplán 1 a 2 sa nachádzajú približne vo výške, kde bežne lietajú dopravné lietadlá, takže keď pôjdete niekedy lietadlom, tak si môžete predstaviť, že za tým sklom, cez ktoré sa pozeráte, tak za ním je teplota niekde až okolo minus 60 až minus 70 stupňov Celzia, takže vlastne toto je, si myslím, úžasné, keď si to človek uvedomí, že je to už dnes bežná vec lietanie, ale pritom tá technika, ktorá je za tým, a tie znalosti, je to aj pre mňa jednoducho niečo úžasné. A s tou teplotou je to celkom komplikované, pretože ten balón ako stúpa, tak postupne práve okolo tej výšky 10-11 km hovoríme o tom, že začína stratosféra, že je to tá vlastne spodná hranica stratosféry. Tá vrchná hranica je niekde okolo 50 km a tam práve pri týchto rôznych prechodoch medzi troposférou, stratosférou a podobne, tak nastávajú rôzne javy. Čiže najprv tam tá teplota rapidne klesá, potom to klesanie vlastne zastaví a potom začne ako keby opäť mierne stúpať. Ale môžu za to rôzne fyzikálne zákonitosti, áno, ktoré sa študujú niekoľko rokov na univerzitách, aby sme im dobre porozumeli, aj tak ešte úplne nevieme, ako to presne s tou našou atmosférou je, a zároveň sa to veľmi odlišuje aj od miesta štartu, čiže keby sme niekde inde na Zemi, tak tieto hranice sú položené trošku v iných výškach a podobne, takže naša atmosféra je veľmi, veľmi komplexná. Tome, ty když pripravuješ nejaké třeba jenom koncepty, návrhy pro různé různý hardware, jak se tomu říká, různá zařízení, která třeba se můžou nebo vydávají do kosmického prostoru vzhůru na oběžnou dráhu a třeba i na jiná tělesa. Jak moc ty řešíš tu teplotu? Jak teplot, výkyvy teplot a podobně? Já věřím, že u nějakých vesmírných habitatů, že to hraje obrovskou roli. Je to zajímavé třeba hlavně na tom měsíci. Tam v podstatě je člověk vystavený naprostým extrémům teplotním, a třeba v oblasti pólů, na jižním pólu, tam jsou krátery, ve kterých je věčný stín, a to jsou jedny z nejstudenějších míst, které jsme doteďka ve vesmíru okolním objevili. A zároveň, když tam zůstanete na sluníčku během lunárního dne, tak se pěkně zahřejete třeba na 150. Takže to může být od minus 250 po 150, takový slušný teplotní dosah. A ve chvíli, kdy tam třeba chcete dělat lidské příbytky nebo nějaká vozidla, tak je dobrý počítat s tím, že je potřeba tam jak topit, tak i chladit. Ono možná by bylo dobré právě říct, já jsem tou otázkou před tím, kam až to může klesat, vlastně celkem tady nahrál zase do nějaké vysvětlovny toho, jak nízko ta teplota opravdu ve vesmíru může jít. Jo. Protože ono v těch plusových hodnotách, to znamená jako plus 1000, plus milion a plus 10 milionů a podobně, to je úplně v pohodě. Ale v kontextu mínusu, tak tam jsou naprosto jasné limity a omezení, jak nízko už to jít nemůže. Takže ti, co
poslouchají a ještě neměli fyziku, tak poslouchejte a zapište si to za uši. Teplota ve vesmíru nemůže nikde jít pod minus 273,15 stupňů Celsia. Nejde se dostat níž, protože prostě fyzika říká, že to níž nejde. Takže nikde ve vesmíru, jak tady Tomáš i říkal, na Měsíci, na Marsu, na Venuši, tam je to sice na extrém opačným směrem, ale zkrátka na Neptunu, na Plutu, nikde ve vesmíru, ani v dálavách kosmu, to nikdy nepůjde pod nějakých minus 273 stupňů Celsia, protože to fyzika prostě zakazuje. A my se koukáme, že jsme na nějakých, dokonce začalo připadat, že se otepluje. Je to možné, že najednou to teplo tam může... Ano, jsem vzpomínal, tak ta teplota klesá a potom zase mírně už právě v té stratosfére začne mírně stúpať. Ještě jak můžem doplnit, tak vlastně prevádzkujeme družice, které lietají na orbite okolo Zeme. A tam tiež bojujeme práve s týmito teplotami a takisto aj tento raketoplán bol testovaný. A tieto družice musíme testovať na rôzne teploty. Takže napríklad, keď tá družica je osvetlená slnkom, tak na ňu môžeme namerať plus 40, plus 50 stupňov Celzia. A keď potom zase vôjde do tieňa Zeme, tak sa môže podchladiť na niekoľko minus desiatok stupňov Celzia. Teraz si predstavte, že máte napríklad nejakú elektroniku, napríklad váš mobilný telefón, a dáte ho najprv niekam do truby, zohrejete ho na 50-60 stupňov Celzia, necháte ho tam 45 minút, nech sa takto pekne opeká, potom ho vyberiete, dáte ho do mrazničky, kde sa podkladí na nejakých minus 40, minus 50 stupňov Celzia. Telefon ti poďakuje, jasne. 40-50 minút a potom ho z tej mrazničky vytiahnete a zase ho strčíte do tej truby a toto mu robíte približne každých 50 minút, poviem. A táto elektronika to musí zvládnuť nie jedenkrát ani dvakrát, musí to zvládnuť stovky, tisícky krát. Takže elektronika, ktorá letí do stratosféry na hranicu vesmíru alebo do vesmíru, tak musí byť práve testovaná aj na takéto extrémne podmienky. A to mě přivedl, Kubo, už právě k té strašně důležité myšlence, anebo poznatku, protože my se tady bavíme o tom, že naši legonauti, naši astronauti letí do vesmíru. Tady by bylo potřeba asi říct pár takových věcí, jak to je s tím vesmírem, jak to je s tím kosmickým prostorem, oběžnou drahou, jak to je zkrátka s těmi dálavami, které jsou od naší planety Země, kde jsou nějaké ty hranice, protože to jsme tady ještě neřekli. Pořád kolem toho tak nějak tančíme a naše figurky, naši legonauti se chtějí dotknout toho vesmíru. Tak teď se pojďme podívat, dotkli se vesmíru, protože já tady dovolím si dát jednu poznámku. Já vždycky, když mám přednášku, tak říkám dětskám, vesmír je všude. Že i když jste tady na Zemi, když jste zkrátka venku, když si vykopete džouru a skočíte do ní, furt jste ve vesmíru, protože jste na planetě Zemi, která obíhá okolo nějaké hvězdy a ta rozhodně ve vesmíru je. Ale to, co většinou se právě musí říct, je kosmický prostor. Jak to, kluci, a klidně se toho ujmete, kdo chcete, tak jak to je s tím kosmickým prostorem? Kde jsou nějaké hranice? Jsem rozprával veľa o tom. Tome, posíláš věci do kosmického prostoru, kde to je? Těch definic je několik a v podstatě jedna z těch definic říká 100 km, a jiný definice říkají 80 nebo 83. Jako tam začíná vesmír? Tam 100 km? Vesmír je všude. Ok, tak terminus technicus. Kosmický priestor. Kosmický priestor začíná v 100? Ano, to je takzvaná Karmánova linie. Je to nějaká mezinárodná dohoda, že vo výške 100 km začíná oficiálně kosmický priestor. Ale to si lidi řekli u stolu, že jo? Žádná hranice tam nikde nakreslená není a ve chvíli, kdy se tam takhle podívají nad tu nejvíc natlakovanou část atmosféry a najednou se člověk dostane nad tu troposféru, tak už tam člověk vlastně vidí stejný záběr, jako kdyby byl o 100 km vejš. Jo. Je to v podstatě už stejný prostor a je to jako výborný, že už tam člověk vlastně má úplně z toho stejný zážitek. Velký rozdíl je ve chvíli, kdy člověk chce obíhat a tam je to potom o rychlosti. Aby člověk nespadnul zpátky na planetu Zemi, tak v podstatě se pohybuje v takým volným pádu a to potom je potřeba rychlost, řekněme 25 tisíc kilometrů v hodině, aby člověk mohl obíhat. Takmer 28 tisíc, myslím, no, to je kilometrov za hodinu, ano. Veľakrát sa nás ľudia právě pýtají, že prečo ten balón nedokáže vyletieť až do vesmíru, prečo tam potrebujeme práve... Prečo?
Už som toto spomenul, že tá teoretická hranica je niekde okolo tých 45 až 50 km, pretože tam už je vzduch tak riedky, že ten balón, ktorý stúpa vďaka tomu, že je ľahší ako vzduch, tak jednoducho už nemôže ísť vyššie, keď tam už toho vzduchu je veľmi málo. Hlavne ten materiál, ze ktorého je ten balón, tak by vlastne nevydrží sa roztahovať do nekonečna, že? Samozrejme, presne tak. No a práve preto potrebujeme raketu, tomto tu už vlastne v skratke povedal. Tá raketa musí udeliť tomu telesu, ktoré chceme vypustiť na obežnú dráhu Zeme, prvú kozmickú rýchlosť, ktorá je približne tých 28 tisíc kilometrov za hodinu. A to je vlastne taký zvláštny stav, kedy tá družica stále padá, alebo ten objekt, ktorý tam vypustíme, stále padá, ale nikdy nespadne. A keby tá rýchlosť bola menšia, tak by sa jednalo o tzv. Suborbitálny let, čiže by to síce vyletelo nad tú hranicu kozmického priestoru, ale zase by sa to vlastne vrátilo po balistickej krivke späť na Zem. A keby tá rýchlosť je vyššia, tak tým pádom zase opustíme obežnú dráhu Zeme a letíme ďalej do slnečnej sústavy, prípadne, ako tu boli spomínané sondy New Horizons, Voyager a podobne, dokonca tie majú takú rýchlosť, už vlastne prekonali tú tretiu kozmickú rýchlosť. Takže vďaka tomu už môžu opustiť gravitačné pôsobenie našeho Slnka a vydať sa k iným hviezdam. Doslova. Tady prostě jenom, já si zase dovolím tak jako lehce rejpnout prostě do toho, co všechno se šíří vždycky, co se dozvíte třeba v právě, omlouvám se třeba i od rodičů a prarodičů a občas i ve škole, tak snad už se to nebude neuchytí moc často teda a bude se to vysvětlovat správně, že zkrátka prostě ta gravitace ve vesmíru je úplně všude, jo, to neexistuje místo, kde byste zkrátka se někde ocitli a řekli, je, tady už není gravitace, nebo zkrátka najednou tam ta družice, ten astronaut, legonaut a podobně. Že tam třeba poletuje, protože tam není gravitace. Gravitace je úplně všude, je třeba si to fakt jako připomínat, protože se to velmi často zkratkami zjednodušuje. To znamená, pokud nám tady, a to se stane, to všichni uvidíme, až nám tady balóny prasknou, že ano, tak ty figurky, celý ten raketoplán vlastně bude padat volným pádem zpátky k Zemi a pak zafunguje teprve padák, který začne brzdit samozřejmě ten pád, tak jak to bylo naplánováno. Ale zkrátka, i kdybyste s tím balónem letěli do výšky 1000 kilometrů, milion kilometrů a teď už opravdu přeháním, tak zkrátka on by dříve nebo později by ten náklad spadnul. To znamená v kontextu toho, co to znamená obíhat okolo Země, být na oběžné dráze, zažívat tam ten dlouhodobý stav bez tíže, to poletování, tak je hlavně kvůli tomu, že se zkrátka pohybujete, využíváte toho, že naše planeta Země je kulatá a obíháte, padáte za horizont. Jste ve volném pádu, akorát Země je kulatá. A tady je krásně důležité upozornit na jednu věc. To, co vidíme na několika těch záběrech, na několika videích, tak to může evokovat, jako bychom viděli to zakřivení Země. Tady asi je třeba upozornit, že to zakřivení Země ve skutečnosti teď ještě nevidíme, protože tohle je spíš efekt z té kamery. Že ano, ta kamera, to je takzvané trošku lehce rybí oko, abychom viděli všechno v tom okolí, protože jsme zatím ve výšce, ze které zkrátka to zakřivení Země ještě nevidíme. Takže když letíte v letadle a nevidíte zakřivení Země, tak se nic neděje, prosím pěkně, jo. Zkrátka nejste ještě tak vysoko, abyste to zakřivení viděli. Musíte být výrazně, výrazně vyšší. Když můžem ti do toho vstupit, Honzo, tak zase mě fascinuje ten záber, ale hlavně grafiky. Všetky tři teraz lety mají minus 50 stupňů. To je absolutná náhoda, už 51, ale keď zase můžem povedať, já sledujem ten pretek raketoplánu číslo 1 a raketoplánu číslo 2, tak dvojka už je len asi 80 metrov za jednotkou, takže podľa mňa za chvíľku to predbehne. A druhú vec, čo som si všimol na tej mape, že naozaj, keď sú tu obyvatelia z krásneho mestečka Bánovce nad Bebravou, tak teda toto video je pre vás, lebo všetky tri naše balóny sú CCA nad týmto mestom a určite na tých záberov tam nájdete nejaké svoje obľúbené zakutia, lavičky a parky, kde chodíte. Takže to bola aj taká moja psúka, menej odborná. A už vidíme, že tá modrá farba už je teda veľmi tmavomodrá a o chvíľku sa zmení na takúto vesmírnu čiernu. Už jsme prostě ve výškách, kde člověk by bez dýchacích přístrojů vůbec neměl šanci se ani jednou nadechnout. Nejenom ta teplota, že by byla velmi nepříjemná, teda to jsme na nějaké Antarktidě nebo v Jakutsku nebo někde zkrátka, kde opravdu na Sibiři, kde je velmi velká zima. Opravdu tady bychom se už rozhodně nenadechli, takže ta atmosféra je pořád řičí a řičí. A zkrátka, čím výše budeme, tím tmavší ta obloha bude, protože tam přesně nejsou ty částečky, které naše plíce potřebují, abychom mohli dýchat. To je zajímavé, že raketoplán 3 je teď ve výšce necelých 11 kilometrů a
některý ptáci dokázali vyletět až do výšky 11 kilometrů. Například SUP uprostřed v centrální Africe. A měli skafandry. Ten prý dokázal nastoupat až takovouhle výšku. Je to všechno neuvěřitelné. Mě by zajímal ten skafandr teda u toho ptáka. Teda, jako, no. Jak on zvládne tu teplotu? Já vůbec nechápu. Minus 50. A třeba u Kondora tam psali 6 kilometrů, že nastoupá. V téhle vejšce to už fakt respekt. To je týpek teda. Kam daleko letí? Asi na jiné planety možná se chystá, trénuje, že? Možná, dejme takovou... Predehol! Raketoplan číslo 2 už je vyšší akorát v tom číslo 1. Takže jsem máme tu... Jsem minulý, že? Nového vedoucího preteku. Možná jenom takový návrat zpátky k tomu projektu jako takovému, kluci, jak bylo se to připravovalo vůbec, nebo možná Dominiku, kdy přišla ta myšlenka takovéto od startu po cíl, když teda ty jsme teď dali závody, teda jedničky s dvojkou, tak kdy byl ten start, jak dlouho trvala ta příprava, než se to poslal nahoru? Mm-hmm. No, já si myslím, že naša mise epická LEGO výhra začala na začátku tohto roka 2023. Ten koniec 2020 boli také posledné doľaďovačky tej idei, toho, čo z toho chceme, jak to chce má vyzerať, ale to, že sme si teda sadli tuto s najväčšími odborníkmi v Československu na vesmír, tak to si myslím, že bol začiatok roka 2023. Takže teraz máme koniec mája, kvietna, takže v podstate, keď počítam dobre, 5 mesiacov, takže 5 mesiacov sme na tom ako keby robili, no. Možno neviem to povedať, či to je málo, či to je veľa, ale ako... Na misi takovéhohle charakteru no, je to tak akorát, bychom řekli. Tak akorát, že no. Jako, môže Tomáš povie, on má skúsenosť, že robil aj z nás. Tak... Ja myslím, že to bolo rýchly a ja myslím, že viem posledního týdne sme na tom strávili jeden měsíc. Tomu sa říká relativita. Když človek cestuje vesmírem, tak potom tam dochází k různým jako časovým dilatacím. Blíží sa deadliny a podobne. Kubo, jak dlho chystá sa takový projekt, když to má letět opravdu na oběžnou dráhu, ne se pouze dotknout, jak to děláme tady z Legonauty, ale jak když to má obíhat opravdu okolo planety Země. Tak veľmi záleží na tom, či človek má tie skúsenosti, pretože našu prvú družicu sme vymýšľali, vyvíjali, stavali, skúšali takmer 10 rokov a minulý rok, a to dobre vieš, práve v spolupráci s vami, s Pražským planetáriom, sa nám podarilo vlastne pripraviť takúto družicu na štart v podstate za približne pol roka. To je vďaka tomu, že už vlastne sme mali tieto skúsenosti a podobne. Ale myslím si, že toto je svetový rekord, že toto naozaj, keby sme to porovnali s inými projektami, tak myslím, že sme jediní, ktorým sa to podarilo v takto krátkom čase. Každopádne pripraviť takéto kozmické misie nikdy nie je jednoduché. Keď sme aj teraz hovorili o tých misiách, ktoré navštívili Pluto a podobne, tak to sú napríklad misie, ktoré sa pripravovali 20 rokov na Zemi, potom 10 rokov leteli vesmírom, tak si predstavte, že ste nejaký ten inžinier, ktorý na tom pracuje a čaká 30 rokov na to, že keď konečne uvidí snímku toho Pluta, takže tieto kozmické misie samozrejme záleží na tom, kam letíme, s akým nákladom, ale môžu trvať niekedy aj roky, dokonca desiatky rokov. Človek stráví téměř celý život prací na něčem tak ohromném, ale potom právě jenom ti, kteří s tomu vědoví, asi dokáží opravdu ocenit, co zatím všechno je. Dominik se teď připojil do toho klubu, aby viděl, co ty přípravy, jak ty dlouho to stojí. A jsem šťastný, že to aj počas svého života vidím ten projekt, takže děkuji vám, že nemusím čekat 30 rokov. Ne, ale to, na tom je krásně vidět, že je potřeba, aby vlastně děti začaly co nejdřív na těch vesmírných projektech, protože když začnou teďko, jo, a jen 10 nebo 5 nebo 15, 20, jo, tak je dobrý, aby měli furt před sebou jako ještě hodně času celý život, aby se třeba dočkali toho, jak budou vypadat pak ty moduly na tom měsíci a Marsu, na kterých začnou pracovat. A to je možná dobrá poznámka k tomu, kluci, jak vy jste se k tomu vlastně dostali. Teď tady vlastně, jak Dominik řekl, sedí tady československý tým nějaký, že ano, někdo, kdo se to v tom fakt věnuje, že jo, Tome, ty seš téměř, můžu říct, jako téměř světoznámý vesmírný architekt, protože navrhuješ i věci
věci, které opravdu budou jednoho dne snad brázdit teda oběžné dráhy nejrůznějších těles, nebo budou to moduly na různých kosmických tělesech. Kuba, že ano, mimo to, že teda předsedou Slovenské organizace pro kosmické aktivity, ale i šéfem společnosti Spacemany, kde posíláte ty družice nahoru, tak jak byste se k tomu dostali vlastně tady k tomu, jaká je ta vaše kariéra, životní dráha, protože teď nás určitě poslouchá nějaký kluk, holka, říká si, ty brďo, jak nastartovat kosmickou kariéru, musím hned jich studovat, posílat Lego panáčky do kosmu, musím si hned koupit Lego, to samozřejmě musíte, samozřejmě. Ale první krok, kup si panáčka. Hey, a hraje se. No, Tome, jak to probíhalo u tebe? Je to samý. No, tak podle mě stačí jako začít si stavět první experimenty z Lega, číst k tomu abičko. Zrovna včera jsem dělal rozhovor pro abičko. A pak v mém případě stačilo vystudovat ČVUT a už na té věžce potom jsem se dostal k celý řadě vesmírných projektů, kde mě naštěstí osvícení profesoři nechali navrhovat jako semestrálky orbitální hotely Prahu na Marsu a další šílenosti. A dokonce jsem jako za to dostal kredity a byl schopný vystudovat i s takovýma projektama. A pak díky tomu se pak člověk dostal i na studium do Štrasburku, do ISU, International Space University. A na téhle vesmírné univerzitě potom se člověk vlastně dostane k fantastickým projektům po celém světě. A celý rok jsme tam cestovali po různých vesmírných centrech, od Ameriky přes Evropu až po Rusko, a člověk se naučil vlastně dělat ten svůj obor, ale ve vesmírném kontextu. A to je třeba důležité asi říct, protože spousta lidí, aspoň co mám takovou zkušenost, tak říká, že když chci dělat vesmír, tak musím studovat astronomii, astrofyziku, kosmologii a prostě tady tyhle ty věci, které v názvu většinou mají vesmír, ale vlastně opak je pravdou, protože ty jsi vlastně studoval teda architekturu, že? Architekturu a... No, přesně. Tam jde o to, že ve vesmíru taky bude potřeba stavit baráky. Můžete být právník, že jo? Byste se divili, kolik mají práce ve vesmíru právníci třeba. Jo, můžete dělat módu, jo, to taky prostě, že jo, jsou na to kurzy třeba v Miláně, už jako na vesmírnou módu, jo, a ve spolupráci s Evropskou vesmírnou agenturou a v podstatě cokoliv, co tady děláme, včetně uklízení, jo, tak bude potřeba dělat i v tom vesmíru, že jo, časem, no. Dřív nebo později zjistíš, jako to bude všechno lékaři, fungovat. Lékaři, psychologové, že jo. Výčepní všechno. Výčepní si dál jednoho dne, budeme muset něco pít na tom, že ano. Tam budou hospody. Jednoho dne asi se tomu prostě... Tome, já se teda jsem započul, že ty si vlastně navrhoval Prahu na Marse. Na měsíci. Oboje, no. Aha. Takže tam ako, jak to bude vyzerať, jak by to vyzeralo, aj metro tam bude, ako... No, ne, bude to víc podobný Brnu. Metro tam nebude. Ale... Asi ten Orloj, co? Tak Pražacké nás vypínajú zás. Ne, já si dělal srandu, že jo, Brno je super město. Ale teďko v podstatě to nepřipomíná pozemský města, připomíná to spíš jiný vesmírný základny, co už jako člověk může vidět. A my jsme dělali výzkum, jak by mohly vypadat 3D tištěné stavby na měsíci. Dělal jsem vlastně jeden z prvních konceptů, který ukázali, jak můžou vypadat 3D tištěné moduly NASA JPL. A tady ta základna by byla právě z velké míry složená z konstrukcí, které jsou 3D tištěný nebo nafukovací, případně svařovaný na místě robotama z hliníku a tak. A připomíná to naše města tím, že se to celé koncentruje dokola kolem Václaváku, ze kterého pak vede magistrála na odpolovací rampy. A, jsou tam spíš takovýhle jako abstraktní připomínky těch našich měst a nevypadá to tak, že bychom tam jako vyloženě stavěli Orloj a Pražský hrad zatím. To možná až pak na tom Marsu, kdyby jako tam někdo chtěl si to tam romanticky zrealizovat. Když bydou peníze, jo? Tak... Kubo, jaká byla to tvoje cesta? Jo? Taky velmi netradiční, že? No, ta byla velmi netradičná, někdy až přemýšlám, či to mám děčem hovoriť. Ale tak niekedy stačí úplne malý impuls. U mňa to bolo, keď som mal asi 5 alebo 6 rokov a od rodičov som dostal prvú knižku o vesmíre.
doteraz ju mám v poličke. Volá sa Nočná obloha, bola taká veľmi malá tá knižka, ale čítal som ju neustále dokola odpredu, odzadu. A veľmi ma to fascinovalo. Potom, keď som mal asi 7 rokov, tak nás zobrali zo školy do planetária, myslím, že to bolo v Hlohovci. A odtedy je to moja vášeň. Začal som sa zapájať do aktivít. Mali sme v Púchove, odkiaľ pochádzam, astronomický klub, takže som sa k ním pridal. Chodívali sme pozorovať hviezdy, naučil som sa nejaké prvé základy o tom, ako vlastne spracovávať data, ako pracovať s datami a podobne. Kúpil som si ďalekohľad a jednoducho som sa tomu venoval takýmto amatérským spôsobom. No a potom som šiel študovať do Prahy, akurát, že to ma moc nebavilo, pretože nikde sa nedal študovať vesmírny výskum alebo vesmírne inžinierstvo v tej dobe. A tak som si vybral iný odbor, ale to ma moc nezaujímalo. Každopádne, ako som žil v Prahe, tak som sa dostal práve do kontaktu s Českou kozmickou kanceláří a s ďalšími ľuďmi, ktorí sa v tej dobe venovali vesmírnemu výskumu v Česku. No a potom som sa rozhodol, že sa vrátim na Slovensko a že pokúsim sa naštartovať tieto aktivity aj na Slovensku. Preto sme založili to naše združenie Slovenská organizácia pre vesmírne aktivity. Akurát, že v tej dobe sme mali, ja neviem, 20-21 rokov a začali sme chodiť a prednášať a hovoriť o tom, že aj Slovensko by malo investovať do vesmírneho výskumu a poďme niečo robiť. A všetci sa na nás pozerali, že sme sa zbláznili, lebo všetci si vesmír predstavovali tak maximálne z tých filmov amerických a podobne. Takže nikto to nevedel nejak pochopiť, že vlastne prečo by aj taká malá krajina mala investovať do vesmírneho výskumu a všetci si predstavovali, že tam teraz budeme vystreľovať slovenských astronautov, ktorí bude to stať veľa peňazí, akorát sa budú pozerať na Zem z výšky a vlastne bude to na nič. Takže sme veľmi rýchlo pochopili, že keď takto budeme len chodiť a rozprávať o tom, že sa ďaleko nedostaneme, takže sme povedali, že my na našom vlastnom príklade ukážeme, že to má význam a že to ide. Takže sme sa rozhodli, že postavíme a vypustíme do vesmíru vlastnú družicu a že to bude vlastne prvá slovenská družica. Rozhodli sme sa v momente, kedy sme mali naozaj 20-21 rokov, nemali sme na to žiadne financie, nemali sme o tom žiadne znalosti, nemali sme ich ani kde získať, pretože nikto pred nami na Slovensku družicu nevypustil a jednoducho nikto nám v tomto nevedel poradiť, takže to trvalo naozaj tých 10 rokov, ktoré som spomínal, kým sme nabrali všetky tieto skúsenosti, kým sme prešli všetkými tými slepými uličkami, kým sme vyvinuli všetky tie komponenty, elektroniku. Práve sme to testovali na takýchto podobných stratosférických letoch, ako je aj tento, na ktorý sa teraz pozeráme. Až sa nám nakoniec podarilo vypustiť túto družicu do vesmíru, fungovala a potom hneď začali akoby ďalšie projekty. Takže to bola taká moja cesta. Ty si, Dominiku, nikdy ten vesmír nějak neřešil, že by si řekl tak a teď budu astronaut nebo astronom, astrofyzik, kosmolog a mohl bych jmenovat další pojmy. Řekl jsi někdy v části svého života, nebo teď to přichází až na ta stará kolena? No, moja cesta asi není tak zajímavá jako tuto chalanou Tomáša a Jakuba. Ja v podstate pracujem len v odzovkách ako v marketingu a v agentúre, čiže ja nemám akože takúto tú genézu krásnu spojenú s tým vesmírom, ale dosť sme tu spomínali aj ten vesmír na začiatku, že kde je ten terminus technicus a kde to začína a tak ďalej. Jako, ja skôr sa snažím rozmýšľať v tých veciach tak ako nejak ako symbolicky alebo tak vo veľkom, že nechcem tomu presne dávať hranice názvy a že za mňa vlastne aj ten vesmír, aj toto, keď ukazujeme tým deckám, takže dobre, není to presne vesmír, je to stratosféra, ale skôr ide o tú symboliku, o to, čo sa dá dokázať, že vieme to tam poslať, figurka tam bola, im to dá nejakú silu a zas aj pre mňa, že keď sa na toto pozerám, tak si poviem, wow, super, sme niečo dokázali, čiže keď to poviem z môjho pohľadu, tak my ako agentúra, ktorá má robiť nejaké projekty, ktoré sú pekné, ktoré dávajú zmysel, ktoré pomôžu aj klientovi, ktoré zaujímu aj tých ako keby konzumierov alebo ako konzumierov alebo zákazníkov, keď tak poviem, tak toto sa presne podarilo, že toto je za mňa tiež dosiahnuté nejakého cieľa, keď spolupracujete so spoločnosťou ako je Lego, ktorá je ako super, ktorá proste inšpiruje ľudí, všetci ju milujeme, má super produkty, je to zábava, každý to radi dostaneme, není to ten darček, ktorý si povie, no, OK, schovám
len to, že urobíme toto, spojím sa proste s najväčšími hlavami v obore, vymyslíme si tu takúto vec, ktorá nás všetkých baví, ktorí boli v tom projekte, baví klienta, baví ľudí, keď teraz počujem ako keby ohlasy od tých obyčajných ľudí, každý to chce, každý sa na to pýta, synovec, tam Jonáško, tam tá Deáško, akože všetci, všetky decka, ktoré sú v mojom okolí, sa na to pýtajú, každého to zaujíma, každého to baví a je to proste spojenie, mne to príde win-win-win úplne z každej strany. Čiže z môjho takého jednoduchého hľadiska je toto ako keby splnenie toho profesného sna. Super spoločnosť, super projekt, super parta a super výstupy. Že aj to v konečnom dôsledku, to čo je ten výstup, tá minifigurka, že dostane sa k tomu dieťatku. A to dieťko si pozrie toto video a povie, že tío, to bolo vo vesmíre. Urobili to takíto páni, ktorí si splnili sny. Tomáš, Jakub, ktorý ako podarilo sa im to a ja teraz mám túto a proste preto, jak som začal s tou symbolikou, tak toto je pre mňa také, že ako ten, že celý ten symbol tohto je, že splnil som si ja tiež nejaký sen a verím, že aj tým detička, ktorým sa dostane do ruky toto, tak im to niečo pomôže a im to v tej hlave ako keby blikne. Jo, je to len jedna figurka, ale má oveľa v sebe nejakú väčšiu silu, väčšiu symboliku. Tým vlastne môžem kluci asi říct, že Dominik už dělá vesmír, pretože dělá jemu marketing, akože. To je vesmírny marketiak. Takže vesmírny marketiak. To mi bude tam miesto aj pre vesmírnu agentúru, akože marketingovú to asi je. No, sa říká vesmírny agentúry, že jo, tak sa už také vesmírna agentúra, jo, takže. Dobre, takže budeme otvárať pobočku na Marse, keď to prosíte Tome naplánujeme tam nejakú dobrú adresu. Jo. Ale k tomu jsem se vážně chtěl jako kluci dostat a to je prostě to, že teď je naprosto ideální doba. Jako ti, kteří nás poslouchají, ti, kteří si koupí prostě tady Lego panáčka nebo zkrátka koupí si stavebnici, dostanou Lego panáčka, tak už opravdu to může být takový jako krásný první krok k tomu vesmírnému bádání a jako zkrátka kdykoliv se můžete začít zajímat o vesmír. A ten prostor tady je a ty brány se otevírají neustále. On to tady Kuba říkal, že tehdy zkrátka nebyl nikdo, kdo by předával ty zkušenosti, museli na všechno přijít sami. Tady vlastně já se taky, když jsem vyrůstal, tak ve finále zkrátka nějaká Evropská kosmická agentura o tom téměř nikdo nevěděl. Proč? No, protože třeba Česká republika nebyla tehdy ještě členským státem Evropské kosmické agentury. Letos už to bude ale 15 let. Slovensko se teď nově připojilo jako spolupracující člen při Evropské kosmické agentuře. To znamená opravdu, kdokoliv, kdo poslouchá a uvažujete nad tím, že byste chtěli dělat vesmírnou kariéru jednoho dne a dobře, nemusí to být o tom hned, že chci snít o tom, že budu astronaut, ale chtěl bych prostě zkrátka stavět rakety, stavět družice a podobně. Teď jsou opravdu brány otevřené a stačí jenom ukázat, že chcete a to právě tenhle ten projekt vám má ukázat, že prostě když se chce, tak to rozhodně jde. Takže tady jsem chtěl jenom říct si takovou vsuvku, protože já vždycky, když někde povídám, vždycky, když vysvětluji na školách a podobně, tak jim říkám, děcka, pro boha, tak trošku se stačí jako zajímat a uvidíte, že ty brany se vám budou otvírat. Teď je vlastně dobrá doba, no, protože se fakt dlouho čekalo, než se třeba podaří udělat více násobně použitelné rakety. Jo, a to je taková revoluce, že najednou teď ty rakety lítají jedna za druhou. V podstatě už se platí za palivo a ne za to, že pokaždý člověk jako někde tu raketu ztratí při návratu a tohle se bude jenom doufejme zlepšovat a to je jako v podstatě revoluční doba a v tuhle chvíli najednou těch příležitostí začíná být jako stokrát víc než dřív. No. A není to jenom o tom posílat věci nahoru, je to i o té obrovské zvídavosti, kterou ten vesmír podbízí, že ano, že zkrátka jako přesně ptáme se na ty věci proč, že a teď přesně nám naskakuje, proč je ta obloha modrá, proč když stoupáme výš, najednou tam máme černotu. Uvědomte si, kolik fascinujících témat vy dokážete objevit a prozkoumat právě tím, že se budete ptát v kontextu vesmírných otázek na ty věci, proč fungují a jak fungují. A prostě my zkrátka tady přicházíme neustále a všichni astronomové přichází s tou otázkou, jestli jsme ve vesmíru sami, že? Panové, to jsem teda, to byl oslý můstek, co? Čekal jsem, kdy toto přijde. A keď já můžu vstoupit, já si pamätám, keď ty si hovoril, se sama pýtal, že jak je to moje spojenie s vesmírom, tu otázku predtým, tak ja keď som bol dieťa, tak ja sa mi zdalo, že nie sme sami, lebo bola taká rozprávka, že my sme týpa a pí z mačacej planéty. My sme tá posadka, čo príde sem, takže to ešte som si tak na to spomenul, že moje spojenie s vesmírom bolo toto, takže
Neviem, či to je odpoveď na to, že či nie sme, že sme sami v tom vesmíre. A potom ešte viem, že pristala k nám aj, keď som bol detsko, tak bola Majka z Gurunu u nás pristala. Takže, ale možno teraz späť k tej serióznej otázke, tak Jakube. Ja som sa úplne stratil, som priznám. Tak to je pre slovenský publikum. Pápy a Majka z Gurunu. Áno, to sú také známe slovenské seriály a filmy. A mňa táto myšlienka, alebo táto téma ako dieťa tiež fascinovala a privádzala ma práve k tomu vesmíru. Ja som vyrastal v 90. rokoch, vtedy fičali Actix a Star Trek som pozerával, takže pre mňa toto bolo naozaj každý deň na stole a neustále som o tom živote vo vesmíre premýšľal. No dnes som už trošku múdrejší a už som si niečo naštudoval, takže už sa na to pozerám tak nie tak romanticky, ako keď som bol dieťa, presne tak. Ale asi len poviem to, čo asi mnohí vedia, že už podľa dnešných znalostí v katalógu máme tisícky objavených planet, ktoré obiehajú okolo iných hviezd. Takže už nepoznáme len tých 8 planet, ktoré obiehajú okolo našej materskej hviezdy, okolo Slnka, ale tisíce ďalších planet a na ten zoznam pribúdajú planety doslova každý deň a ľudstvo vypúšťa do vesmíru misie, ktoré objavujú nové a nové planety. Dokonca v minulý rok štartoval do vesmíru teleskop Jamesa Webba, ktorý už dokonca dokáže nielen pozorovať, že tá planéta sa tam nachádza, ale dokáže dokonca určiť, z čoho sa skladá atmosféra, či tam je voda a podobne. Takže už teraz vieme, že planét podobných Zemí len v našej galaxii môžu byť milióny, desiatky miliónov, stovky miliónov len v našej galaxii. Vieme, koľko je galaxií vo vesmíre, alebo teda vieme, že tých galaxií tam je tiež mnoho miliónov. Takže tá šanca, že existuje podobná planéta, na ktorej existuje život v nejakej forme, tak tá pravdepodobnosť je veľmi veľká. Ale určite si nemyslím, že nám sem chodia robiť kruhy do obilia a podobne. A stavať pyramídy, že? A stavať pyramídy, presne tak. Tak tuto som veľmi skeptický, ale či život vo vesmíre je, tak tu naopak tá štatistika hovorí v prospech. Navážeme, Tome, někdy s nimi kontakt s nějakými mimozemštěny? Ty občas se umíš tak hezky zasnít, tak by mě zajímalo, jestli někdy s mimozemštěny navážem kontakt, protože když Kuba říká, a já s tím teda upřímně naprosto souhlasím, že ten život tam někde je, dokonce tam určitě bude někde i ten civilizovaný, to znamená nějaká ta civilizace, která by byla třeba schopna komunikace. A teď je otázka, jestli s nimi si někdy pokecáme. No to je otázka, no. Myslíš? Jako, že jo, podle mě by to bylo velký plitvání prostorem, kdyby jako nebyly jiný jako obydlený planety. Jo, ale že jo, mezi náma jsou jako obrovský propasti tady v tom vesmíru a jako je otázka, že jo, kdy dojde třeba k nějakým jako kontaktům mezi různýma civilizacema, to ještě může trvat dlouho. Problém je prostě vzdálenost, že je třeba si uvědomit, jak ten vesmír je obrovský, že teď vstoupáme s 3 raketoplány vzhůru a jsme v nějakých největším bodě, že ono raketoplán číslo 2 dávno předstihl teda jedničku, to znamená, ten už nám bude atakovat 20 kilometrů, prosím 20 000 metrů nad mořskou hladinu, to znamená opět zase připomínáme velmi nízká teplota a opravdu vzduch tak řídký, že tam by se nenadechlo už opravdu vůbec nic, teda možná nějaká želvuška, že nějací ti broučci, kteří dokážou přežít, extremofilové, kteří dokáží přežít všechny možné podmínky. Ale mimochodem, Dominiku, když se podíváme na ty záběry, jo, podívej, jak nám to krásně černá ta obloha a podívejme se na tu barvu toho sluníčka, jenom takový malá připomínka, já tam té žluté vidím teda velmi, velmi málo. Ale stoupáme teda vzhůru, jsme 20 kiláků nad zemí. Kdybychom chtěli letět na měsíc, kluci, o jaké vzdálenosti se bavíme a jak dlouho bychom na měsíc letěli? Zkuste nám tam dát nějakou škálu. Tady balonem, tam asi nedoletíme na měsíc. Ako rýchlo letíme týmto balonom? Teraz můžeme povedať divákom, že ako rýchlo teda teraz sa pohybujú tieto balony smerom hore? Je to približne 5 metrov za sekundu, 5 až 6 metrov. Dajme to v našich kilometrech za hodinu? No to je dělení té tisícovkou, že? Ale každopádně můžeme si to opravdu odečíst i z toho, co tam vidíme na tom vlastně ukazateli té výšky, jasně. Tak si prostě můžeme počítat, kolik sekund uběhne, jak nám tam skáčou, že nahoru ta číselka, jasně. Že? Protože to je v metrech, to je výška prostě v metrech. To znamená 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tak zkrátka za kolik uběhne nějaká ta jedna sekunda a podobně. Ale je to velmi pomalu, takže zkrátka
A to není vlastně tisícovkami, že to je 3,6, že ano, jo, to jsem si teď trošku přehodil ty. přehodil no, ty. Tak dobré, aby jsme to dali divákom, že keď jdu autom, tak toto je kolko? 15, pomalej. 20 km za hodinu. No, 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 no. 5 metrů je 18 km za hodinu. 18 km za hodinu. 18 km za hodinu. Tak to je taká... To dávám na bicykli bežne. No, presne, tak môžeme divák, ja keď idete na bicykli, tak rýchlo ten balón stúpa hore. No, okay. Bežíme, že? Bežíme do kosmu. Že? Aby sme sa vrátili k tým škálám, tak povedzme, že tie balóny vedia vystúpať do tej výšky až 40 km, čo teda nebude tento prípad. Tieto naše raketoplány dosiahli v maxime okolo 35 km. Medzinárodná vesmírna stanica obieha Zem vo výške približne 400 km, čiže 10-krát vyššie. A mesiac je od nás vzdialený približne 400 tisíc kilometrov. Takže to sú také tie mierky. A najsilnejšou raketou, aká kedy bola doteraz, vlastne teraz už to je vlastne ten starší, už štartoval, takže to sa už ťažko teraz takto prirovnáva, ale raketa Saturn V, ktorá v 60. a 70. rokoch dopravovala astronautov zo Zeme na mesiac, tak jej tá cesta trvala, bo tej kozmickej lodi, ktorú táto raketa urýchlila, tak tá cesta trvala približne 3 dní na mesiac a potom následne 3 dní naspäť. Tady vždycky já zase, když vysvětluju dětem nějaké ty škály, ukazuje, tak možná jenom taková představa, jo? Zkuste teď všichni, protože sledujete obrázky, že ano, toho, jak nám legonauti stoupají vzhůru, tak zkuste si na chvíličku představit takovou věc, jak daleko ten měsíc od nás vlastně je, protože velmi často na těch obrázcích, ve videích, v animacích se ta škála velmi špatně znázorňuje, protože tam velmi často vidíte, že ten měsíc jakoby byl velmi blízko prostě k Zemi, ale představte si jednu věc, že měsíc je od Země v reálu tak daleko, že byste mezi Zemi a měsíc nacpali těch zeměkoulí 30. Jo, že zkrátka 30 zeměkoulí byste tam nacpali, to je obrovská spousta prázdného prostoru. Pokud někdo tady je více už matematicky a znalostně zdatný, tak třeba ví takovou tu poučku, jak velká je planeta Země, že zkrátka, když byste kopali do středu planety Země, tak je to šetři se osle 6378. Neznáte, jako Slováci kroutí, teď to zná Dominik kroutí hlavou, tak zkrátka poučka, to se možná naučte, asi teď nevím, ve slovenštině to máte taky? Šetři se osle, nebo takového? Moje vedu astronomického krúžku v Púchove, keď som bol dieťa, práve pochádzal z Česka, takže toto ma presne naučil. Takže no, ja to poznám. Tak máme poučku, zkrátka šetři se osle a to vlastne znamená ako 6378 kilometrů a tak hluboko je vlastne střed planety Země. Když to zkrátka vezmete dvakrát, protože chcete i vylézt, takže celá planeta Země má vlastne nejakých 13 tisíc kilometrů, dejme tomu. No a teď si představte, že vezmete tu planetu Zemi, která má 13 tisíc kilometrů a teď měsíc, jak říkal tady Kuba, je vzdálen téměř 400 tisíc kilometrů. Vy zkrátka tu Zemi opravdu tam dokážete nacpat asi 30krát. A dokonce je tam taková pěkná škála, že se říká, to je faktem, že vlastně do tohoto prázdného prostoru mezi Zemí a Měsícem byste nacpali všechny planety sluneční soustavy. Nacpali byste tam Jupiter, nacpali byste tam Saturn, ale teda bez prstenců, protože ty jsou fakt velké, Uran, Neptun, Merkur, Venuši i Mars, všechno by se to vám tam zkrátka vešlo mezi Zemí a Měsíc, takže je tam spousta prázdného prostoru. No ale pojďme zkusit ještě vygradovat dál ty vzdálenosti. Tak na měsíc letíme 3 dny, teda ale je důležité připomenout, když tam chceme přistát, protože tam nechcete letět úplně maximální rychlostí, protože tam chcete zabrzdit, že potom a přistát tam. Ale dobře, tak co máme potom další, co je nejbližší? Venuše, že? Nejbližší objekt k Zemi mimo teda náš měsíc, tak je potom Venuše, když náhodou jsme blízko k sobě, že? To je... A to máme nějakých, že necelých 50 milionů kilometrů, něco takového zkrátka, jo? Což už jsou miliony, to jsou obrovské... Ale to v jakou dobu? Přesně tak. Ale tak se potkáme. Přesně na tak. Slunce. Když jsou k sobě nejblíž, no a potom samozřejmě nám pokračují, pak máme Mars, pak Merkur a tak dále, Jupiter a sluníčko, že? Sluníčko 150 milionů kilometrů. Ty jsi tady, Kubo, říkal, že... Změny ročních období nejsou způsobeny tím, kdy jsme blíž nebo dál od sluníčka, tak možná ideální doba na to, řekni nám, čím to je způsobeno střídání ročních období, teda když to není blízkostí nebo dálkou od sluníčka. No tak vlastně zemská os má určitý sklon a ako vieme, Zem obieha okolo Slnka, takže v niektorom období je bližšie k Slnku naklonená práve tá severná časť našej Zeme a práve zase v opačnej časti roku za približne 180 dní je zase vlastne bližšie k Slnku naklonená tá južná os. Takže preto keď my máme
na severnej pologuli leto, tak práve na južnej pologuli, povedzme v Austrálii, na Novom Zélande majú práve zimu a zase naopak, keď my tu máme zimu a máme Vianoce, tak môžete ísť na južnú pologulu, napríklad do Austrálie, do Sydney a tam môžete stráviť Vianoce alebo Nový rok pekne na pláži, pri mori, teplúčku. Takže není to prostě vzdáleností, protože celá planeta Země je prostě někdy o pár milionů kilometrů blíž nebo dál, ale prostě to nehraje téměř vůbec roli. Já to vždycky dětem vysvětluju tak, že si představte, že házíte kamínky, že ano, oblásky na vodní hladině, že máte nějaký rybník a házíte oblásky a jde prostě o to, jak ty paprsky nebo jak ty kamínky vstupují právě do té vody. Protože když jste natočení tou třeba právě severní polokoulí, právě jste natočení více k tomu sluníčku, jste mu zkrátka vstříc, vy to taky můžete teď v létě pozorovat, že ano, sluníčko je prostě pomyslně výš nad obzorem, že ano, je výš nad vašimi hlavami. To znamená, že vlastně ty paprsky se vydávají do atmosféry strašně napřímo, že neskáčou jako ty oblásky, které se odráží od vodní hladiny, ale prostě jako byste ten šutr vzali a hodili ho prostě do té vody, tak on prostě vstoupí ten paprsek dramatičtěji, tvrději právě do atmosféry a ohřeje tu naši planetu Zemi, nebo zkrátka tu část planety Země významněji. Když jste ale jakoby odvráceni právě tomu, že zkrátka je to takový naplocho, že ono jsme v zimě, že sluníčko je níž, tak se ty paprsky mají tendenci odrážet od té atmosféry jako právě oblásky od vodní hladiny a nedokáží ohřát tak moc právě tu část planety Země. Takže vždycky je příměr teda z oblásky hazející po hladině. Kluci, klidně mi to napadněte, já to takhle vysvětluju. To, velmi pěkně to vysvětluješ, vidět, že pracuješ v planetáriu. Tak snad to i přes ten čisté audio bylo takhle pochopitelné, ale kluci, já se koukám prostě nahoru na ty záznamy. Teď zrovna se nám střihl raketoplán číslo 3, ale zkrátka ta jednička a dvojka, tam už je černota. Je vesmír teda černý? Já jsem předtím řekl, že tam je vlastně všude spousta světla, jako černota, že? To je strašně divné. Ona právě, jak jsem i říkal, s tou bílou barvou. Bílá barva vlastně není barva, že? To je složení na všech barev a černota taky, černá taky není barva, že? Co je vesmír černý? Není to nějaký fake? Ještě navíc, jako, že jo, lidi se jenom jako mezi sebou říkali, že tohle je černá barva. Jo, tak, to je o té interpretaci. Jako... Hluboko filozofická. Ano, ano, je to taková filozofická debata, přesně. Ale jako ono, ten vesmír je taková pustina jako z velké části, jo. To je prostě nekonečná poušť, jo, do velké míry. A je vesmír jako... nekonečný? Je nekonečný? To bych čekal, ten nějaká otázka, jo, přesně takovou. Je vesmír nekonečný? Já keď som možno, že jednoduchší otázku, na to som tu ja, je teda... Mne sa zdalo, že na niektorých záberoch, to, no napríklad tu, že už je trošku aj vidieť, že je tá Zem zaoblená. A viem, že teraz niektorí ľudia, alebo je taká nejaká skupina ľudí, ktorí hovoria, že Zem je plochá. Skúste vy ako odborníci to povedať ako čo najjednoduchšie alebo najjednoduchšie pochopiteľný argument, ktorý môžem povedať, keď náhodou niekoho takéhoto stretnem, čo dúfam, že nestretnem, že aby som teda povedal nie a niečo, že preto to je gulata. Čo vás tak napadne, aby sme dnešne úplne to vysvetlali, ale že tak jasne dané. No ve chvíli, sa človek zdaluje, tak vidí, že to je kúle, to je jasný, že jo. No tuto to vidíme, no, ale tak... A když se zdalíš, člověk... jako, tak z toho měsíce je vidět takhle, že jo. Ty lidi se musí vrátit na základku, jestli přeskočili nějaké vzdělání. Tady je důležité opravdu ale říct, že to, co vidíme na těch záběrech, tak je hodně způsobeno tou kamerou. Jo? Ta kamera prostě zkrátka tu čočku má tak udělanou, že kdyby tam jsme byli opravdu my a měli tam naše foťáky, tak uvidíme fakt jako rovinu. Jo? Zkrátka nejsme tak vysoko, abychom dokázali už jako vidět to zaoblení Země. Jo, nejsme kdy bude vidět to zaoblení, v jaké výšky, že už to tak... No, to jsou stovky už, kolik, z těch 100, 150 kilometrů už bychom mohli vidět, jo, to zaoblení Země. Prostě nejsme dostatečně vysoko, proto třeba astronauti, kteří jsou v té výšce nějakých 420 kilometrů, Mezinárodní kosmická stanice, tak ti samozřejmě vidí normálně zaoblení Země naprosto krásně. Ale já takže teda... tým třeba zavolat, když někdo neví, no. Že ani zavolat, že tak je... Já bych spíš... A možná byste měli jako zase zvýšit obraty prodejů.
globusů, jo. Takže to vyšlo z módy po tom, co Google Earth, jak to má každý v kapse, jo. Tak se přestali tady prodávat globusy, ale některý lidi by pořád ještě potřebovali dostat do ruky klasický globus, aby jako jim to bylo jasný. Jo. No já tam řeknu takovouhle, jako jsou dvě věci, že jo. Jedna věc je, že by bylo teda dost divné, že když si vezmu dalekohled a podívám se do dála v kosmu, nebo dála v kosmu, v naší sluneční soustavě a podívám se tím teleskopem na všechny planety. Podívám se na Mars, podívám se na Venuši bez problému, podívám se na Saturn, podívám se na Jupiter, když budu mít hodně dobrý teleskop, taky na Uran, na Neptun, najdu si spoustu objektů. Všechny jsou kulaté. Můžete mi vysvětlit, proč by ta Země měla být placka? Já nevím, koho to napadlo. Jak to bylo jako napadlo. A potom ještě použiju s dovolením jeden argument, který se mi moc líbí. A to je, nemusím nikomu volat na Mezinárodní vesmírnou stanici, aby mi vyfotil tu Zemi. Stejně by řekl, že to jsem to sfalšoval, že jo, tu fotku. Ale zavolejme spíše na hvězdárnu a zeptejme se jich, kdy nastane zatmění měsíce. Mm-hmm. A co znamená zatmění měsíce? Mm-hmm. Jo, nebo takhle, snažší pro představení, co znamená zatmění slunce? Že co to je? Máme sluníčko, máme měsíc a máme Zemi v řadě za sebou. Mm-hmm. A vlastně najednou, když se podíváme na sluníčko, tak nám ten měsíc se postaví před to sluníčko a zakryje nám to. Mm-hmm. Když to vezmeme naopak, podíváme se na zatmění měsíce. Mm-hmm. To znamená, že nám opět stojí tyhle tři tělesa v řadě, sluníčko, Země a měsíc. Mm-hmm. Což znamená, že najednou ten měsíc je zastíněn planetou Zemí. Mm-hmm. No, když se podívám na stín, který vrhá naše planeta Země na měsíc, tak to není čára. Je to normálně koule. Ale tak to můžeme být talíř. To může být jakože plochy. Disk. No, ale ono to není vždycky stejně. Takže by to bylo dost divné, že bychom furt dítali jako talíře. Jako, jo? To pak už stačí základka opravdu. Jako. Na to se velmi těžko reaguje. To je takový nesmysl. To je nesmysl, že člověk pak neví skoro jak reagovat. Ale můžu už povedz, proč 2 plus 2 je 4. No nevím, jako dva si to ukážou. Protože černá není růžová. A ještě viem si to představit před stovkami rokov v tom stredoveku, keď ľudia nemali prístup k tým informáciám, nebola bežne hvezdáreň v meste, jednoducho nemali tieto znalosti, aj tá veda ešte nebola tak pokročila, ale dnes má každý vovačku super počítač so všetkými znalosťami sveta a jednoducho veľmi, veľmi jednoduchým spôsobom sa to dá overiť, vypočítať, je to naozaj základoškolská fyzika. A je to ťažké, ja to už to vedeli. No. Ja už to skôr pripodobňujem tomu, že to, takéto veci ani nemá zmysel tým ľuďom vyvraciať, lebo sa jedná o nejaký typ viery. A keď niekto proste v niečo verí, tak si proste nájde... Môže ignorovať pravdu, že? Presne, realitu. Môže ignorovať pravdu, realitu, môže proste veriť v čokoľvek, môže to byť nejaká entita, Boh, môže to byť plochá zem a tak ďalej a jednoducho on si vždy nájde ten dôvod, prečo tomu chce veriť. A nemá to ani zmysel takéto diskusie začínať. Ale stejně by mě, kluci, pardon, zajímalo, jak vysvětlujete, protože když přichází plochá země a přichází pak ty pyramidy a podobné nesmysly, tak jak vysvětlujete ty, takové ty vždycky člověk napadne, že on, jako, a ten měsíc a přistání na měsíce a podobně. Jaký takový jako nejjednodušší argument používáte vy, já vám potom třeba řeknu, jaké používám já, že jsme na měsíci opravdu byli. Tým, že my operujeme družice a viem, čo to všetko obnáša, tak ja používam taký argument, že vtedy boli preteky medzi východom a západom. Pretekali sa o to, kto prvý dostane. Pro Čechy byli zkrátka souboj medzi východem a západem. A boli jednoducho vesmírne preteky a pretekal sa Sovietský zväz a Spojené štáty americké, kto prvý vypustí družicu do vesmíru, človeka, prvú ženu a tak ďalej a tak ďalej. A neskôr, kto teda prvý pristane na tom mesiaci. A prví pristali teda Američania a Sovieti nikdy tento úspech nespochybnili. Oni sa tam snažili byť prví. Uh-huh. A keby mali čo najmenšiu pochybnosť o tom, že tí Američania tam neboli, že si to vymýšľajú, tak Sovieti ako prví by na to upozornili a oni sami dobre vedeli, že nemá zmysel to nejakým spôsobom vyvraciať, pretože kozmonauti, astronauti, keďže boli americkí, keď leteli v kozmickej lodi na mesiac, tak oni komunikovali s tým pozemným strediskom a Sovieti určite tento signál monitorovali a v podstate jednoduchým spôsobom sa dá určiť, odkiaľ ten signál v skutočnosti prichádza.
Takže oni vedeli, že to nie je niekde zo zeme, mm-hmm. z nejakého štúdia. Mm-hmm. Oni presne celý čas monitorovali ten LED Američanov, tie ich rozhovory, tie mm-hmm. ich spojenia a vedeli, že naozaj tá kozmická loď mierí na mesiac, že pristala na tom mesiaci. A v dnešnej dobe, viac ako 50 rokov po poslednej misii, ktorá letela na mesiac, mesiac obiehajú rôzne sondy. Čínske, indické, americké a tak ďalej. A tieto sondy, a nielen tie americké, aj tie z iných krajín, nasnímali, nafotografovali miesta, kde sa prechádzali tieto americké astronauti a na tých snímkach je dodnes vidieť krásne tie stopy a to miesto pristátia. Mm-hmm. Takže je to overené naozaj viacerých stran. Ale dalo by sa tejto diskusii pokračovať, samozrejme tam tu, že prečo sa tá vlajka tam... Ale do takto už nemusíme ísť. Skúška správnosti, že to aj Soveti potvrdili, tak to mi vychádza skúška správnosti, že je super to teda potvrdil, tak... Ale zajímavé je, že vlastně Měsíc a Mars teď jsou obývaný umělou inteligencí a robotama, že jo. Tam to lidstvo v podstatě jakoby, že jo, má takovýhle jako ambasadory, že jo, pořád, takže tam pořád jakým způsobem jsme. Velvyslanci, no a jenom s tou komunikací, protože ono bohužel dnešní doba naskýtá se taky tomu zpochybňovat i třeba nějaké ty sovětské úspěchy, které prostě byly v té době samozřejmě nespochybnitelné. A třeba i v kontextu toho, když někdo zpochybňoval let Jurij Gagarina, že? Teď přece víme moc dobře, že Američani slyšeli Gagarina komunikovat co běžné dráhy. Že? Takže oni to snímali, že ano, z těchto stanic. Takže zkrátka prosím, kdo nás posloucháte, kochejme se těmi krásnými obrázky našich Legonautů. Není to CGI. Není to CGI. Sice jsme startovali z green louky, z green letiska, ale není to green screen. Takže tohle to stoupáme výše, máme 46 stupňů pod nulou teda a nějakých 24 tisíc metrů nad mořem teď v maximu, což se koukáme právě teď na raketoplán číslo 2, která je teda nejvýše. Vidíme už krásnou temnotu právě toho kosmu, jak jsme tady říkali, že zkrátka ještě jsme se toho vesmíru pomyslili, nebo to ne vesmíru, jsme se dotkli celou dobu, to jsme tady, my co sedíme v tom studiu a vy sedíte u vašich přijímačů, teda jsme ve vesmíru, ale nedotkli jsme se toho kosmického prostoru. Je zkrátka trošku výš, ale prostě ta temnota, ta černota, kterou vy zkrátka můžete vidět, tak ta je opravdu, nesmírně vesmírná. Takže to možná jsem se chtěl dostat k tomu. Zmínili jsme tady předtím astronaut, kosmonaut, že ano, kdo komu co říká. Tady se bavíme celou legonauti, už pomalu asi oficiální pojem. Mohli jsme zaznamenat, že před pár dny, že ano, se vrátila posádka Axiom 2 třeba z Mezinárodní kosmické stanice, kde byly třeba i dva, řekněme si, lidé ze Spojených arabských emirátů. A teď mi jde o to, jak se teda ti lidé různě nazývají, že? My jsme tady řekli, že astronaut to bývá většinou Američan, třeba Evropán, kosmonaut bývá ten na východě. Pak máme ještě čínské, to jsou taikonauti. A co se dozvíme teda od těch Saudů teda? Jak říkají oni svým... Asi astronauti říkali, no. Já jsem potkal astronauty jako v Dubaji, že jo. Aha. Naživo. Vaký, jako, že jo, kandidáty astronauty, mají říkají astronauti. Ja. A keď sa bavíme o tejto, je to vesmírna stanica, alebo kde sú títo, alebo kde boli? Na Mezinárodní vesmírne stanici. Tak ja keď môžem mať teraz otázky, lebo môžem sa pýtať Google, môžem sa pýtať ChatGPT, ale využijem tento moment a budem sa vás pýtať. Takže sú tam teraz ľudia na tej vesmírnej stanici. Tak moja prvá otázka je, čo jedia? Co jí legonauti? Tak Kubo, tak co jí astronauti? No, v dnešnej dobe na vesmírnej stanici už majú celkom pestrý jedálniček. Samozrejme je to do veľkej miery tá liofilizovaná, čiže vysušená strava. Mm-hmm. Takže majú tam také tie sáčky v podstate, do ktorých pridajú vodu, zahrkajú s tým a vznikne im z toho nejaká polievka alebo nejaká kaša alebo podobne. Väčšinou teda tam majú také veci, čo sa dá vytlačiť von z tej tuby, pretože keby tam jedli čokoľvek, čo sa mrví a potom by tam tie omrvinky poletovali, tak by to tam mohli práve vdýchnuť alebo by sa to mohlo dostať do rôznych filtrov, takže takéto jedlá, nejaké keksy a podobne, tak sú tam v podstate vôbec alebo veľmi obmedzenej miere. Ale napríklad, keď príde zásobovacia loď, tak veľakrát privezie napríklad aj čerstvé ovocie a podobne. Takže na Medzinárodnej vesmírnej stanici majú celkom pestrý jedálniček, ale napríklad, keď leteli na mesiac a podobne, tak tam museli veľmi šetriť aj hmotnosťou a podobne. Takže tam žili doslova na takýchto iba vysúšených jedlách, ktoré teda pridaním vody sa z nich stane niečo požívateľné, nejaká požívateľná hmota. Takže
Takže tam někdy přijde normálně náklad čisto s jedlom na tu stanicu, že donáška jedla, ako tam přijde, asi můžu povedať, co chcú, hej? Ano, na medzinárodnú vesmírnu stanicu neustále pravidelně chodí zásobovací lode, které privážají nielen jedlo, ale aj vedecké experimenty, alebo naopak zase odvážají nějaké vedecké experimenty, které astronauti už uskutočnili. Takže takéto zásobovací lety jsou pravidelné. A právě, že keď někdy se stane, že takýto zásobovací let zlyhá, tak potom musia veľmi dobre plánovať jedlo, aby vedeli, že tí astronauti tam budú mať čo jesť. No a keď som sa pýtal na jedlo, tak tá druhá otázka, ako tam chodia na toaletu? Skúsi tak jednoducho, nemusím ísť do detailu, ale... Abych zostal ešte u toho jídla. No, okay, tak poďme jedlo. Že jídlo to je jako skvělý téma, no. Že jo? No ono nejenom... Nejenom jako, že tam je jako nějaká vysušená strava, ale už se i pěstuje ve vesmíru, že jo, zelenina a podobně. A fakt? Teďko my jsme třeba spolupracovali na celý řadě výzkumných projektů, jak pěstovat ve vesmíru jídlo a zeleninu a jak uzavřít vlastně ten ekosystém celkově, včetně metabolismu lidí. Mm-hmm. A je to skvělý, že potom člověk může vlastně uzavřít koloběh toho, že dýcháme kyslík a pijeme vodu s tím, že vlastně to všechno může být recyklovaný rostlinama. Mm-hmm. Ve chvíli, kdy se tady to leto pak dělá jako na jako permanentní základnu, tak tam už potom je možný jakoby z velké části všechno recyklovat díky rostlinám. A je to super, že jsou různý systémy hydroponie a aeroponie a takhle, kdy se vlastně ani nemusí používat ta půda a dá se to všechno čistějíc a rychlejíc produkovat. A to se potom dá i jakoby podobným způsobem potom i někde koupit, že jo, častokrát v supermarketech, že si člověk může koupit třeba bylinky nebo nějaký jako klíčky vypěstovaný hydroponicky. Tu se tě jako odborníka zpítám, lebo já jsem si minule počítal, že kolko kalorií má nějaká taká rajčina, a kolko tých rajčin by som denně musel zjesť, aby mi to stačilo kaloricky, aby to moje tělo teda mohlo fungovat. A já jsem se tam dopátral snad k desiatkám kilogramů denně. Takže, mám rajčata, ale jako... takže čo je například vhodné pestovat vo vesmíre, aby ti ľudia to tam aj dokázali vypestovať a zároveň, aby ich to dokázalo po nejakú dlhú dobu uživiť, lebo vypestovať 40 kg rajčín denne na jedného človeka a zjesť to je naozaj veľa, takže toto vidím ako problém. No, možno sa počítalo, že třeba to pokraje řekneme 40% tý konzumace a je ten mix jakoby toho, co si človek přiveze a toho, co vypestuje na místě. Takže 10 kg rajčín denne. Takže by to šlo 10 kg rajčín. A to je asi nejaké luštěniny, alebo ne? To je také... No, ono třeba, že jo, dá se, jo, jako obilí a ruštěniny a všechno možný, jo. Ale tak zajímavý, v Čechách je firma, která vyrábí jídlo z prášku, který vlastně teďko oni udělali vesmírnou verzi a přímo se dostali jako do užšího výběru ve soutěži NASA na výrobu jídla pro Starship a pro lety až na Mars. Jo, takže vlastně díky tomu, jak se dá vlastně tuhle technologii takhle zkoncentrovat to jídlo, tak je možný udělat vlastně i jakoby zásobu jídla třeba na řádově měsíce a roky. No, taká zaujímavosť pre slovenských, ale aj českých divákov, poslucháčov, tak keď bol na vesmírnej stanici Mir prvý slovenský kozmonaut Ivan Bela, tak so sebou priviezol vajíčka japonských prepelíc a tyto prepeličky sa mu naozaj vo vesmíre na vesmírnej stanici vyliahli a stal sa z neho taký vesmírny farmár a normálne sa o ne vlastne staral počas celého toho týždňa, ktorý strávil na vesmírnej stanici a potom sa mu dokonca niekoľko týchto prepeličiek podarilo aj doviesť naspäť na Zem spolu s ním. No a práve tento výskum bol o tom, že či je možné vo vesmíre chovať, nie len pestovať rastliny, ale aj chovať zvieratá. A práve tieto japonské prepeličky a ich vajíčka sú veľmi vhodné, pretože majú veľa živín, veľa minerálov, veľa vitamínov a tak ďalej. Takže práve prvý slovenský kozmonaut robil takýto zaujímavý výskum na vesmírnej stanici. Tady možná jenom doplním takovou věc, vlastně velmi komplexně se bavíme o tom jídle.
do takového zhrnutí, ono ve finále v dnešní době se říká velmi jednoduše, že kvalita té stravy a chuť toho jídla, které tam astronauti a kosmonauti jedí nahoře, tak se vyrovná opravdu stravě pětihvězdičkového hotelu. Ono to samozřejmě opravdu připomíná, nejsou to, jak tady Kuba říkal, nesmí se to nějaké keksy a podobně, nesmí se z toho prášit, nesmí se z toho zkrátka nic, nesmí odletět někam, protože opravdu možnost vdechnutí ta je velmi nebezpečná v zásadě, ať se to zdá nebo nezdá. Ale ta jídla opravdu bývají takové trošku tekutější, ale kvalita je velmi vysoká. Třeba takové typické jídlo, a to je opravdu borůvko-višňové pyré, jo, nebo tam je, co tam je, jo, krevetový koktejl, jo, takže opravdu, jako astronauti si vybírají z velké plejády jídel a možná zajímavé zmínit, že si vybírají vždycky kořenitější jídla. Vždycky o trošku více spicy, jak se říká. Aha. A to kvůli tomu, že když jsou nahoře v tom pomyslném stavu bez tíže, že ano, tam nahoře, tak jim se trošičku otupuje chuť. Oni tak jako lehce jim natekne jazyk a podobně, otupuje se chuť, to znamená, necítí tak dobře slané, sladké a tak dále, tak vždycky trošičku si berou kořenitější jídlo. No. Jako v letadle. No, častokrát to, co v letadle člověku nechutná, říká si, že to je nějaký blaf, tak to může být jídlo, který chutná skvěle na hladině moře a tím, jak je tam menší tlak nahoře, tak se říká, že trošku jako slábne chuť. Ale to tlaku, tom, jako, no, to dává smysl. No to je natlakovaný třeba ten Boeing na 2,5 km. Aha. A už to jakoby ovlivní chuť. Hmm. Som sa nejak rozprával s ľuďmi, ktorí napríklad boli na výskumných staniciach na Antarktíde. A to vtedy vlastne, keď je tá polárna noc, tak to je približne pol roka, kedy vlastne oni sú tam doslova uväznení. Aj v prípade nejakého vážneho zdravotného problému oni odtiaľ vlastne nemôžu odísť. Nemá tam pre nich kto ako prísť. Takže dá sa to tiež vlastne priporovnať nejakej vesmírnej misii. A práve mi hovorili títo nejakí známi, čo tam boli práve na týchto výskumných misiách, že veľmi dôležité je tam mať dobrého kuchára, že naozaj tam kadejakých michelinských kuchárov im tam dávajú, pretože tá strava, tá dobrá strava na tej základni dokáže prispieť aj k tej psychickej pohode, aby to tí ľudia vlastne 6 rokov v tme, v zavretom priestore vlastne vydržali. Takže tá strava je veľmi, veľmi dôležitá aj pri tých kozmických misiách. Ako, takže poučka pre deti. Keď chcete dobré jedlo, staňte sa astronautami, budete mať 5-hviezdičkové jedlo, každý deň niečo iné, borúvko, vyšňové pyré, takže... Alebo naopak, koho baví varenie, tak... vesmírny kuchár, vesmírny živý poradca, ďalšie... Přesne, to sú ďalší povolání a vážne, bude toho sa otvírat neustále hodne. My říkáme, že některá povolání ani nevíme ešte, jaká to budou, ktorá budou existovať v kontextu toho vesmíru. Takže my sme si mysleli, že tu robíme marketingovú kampaň pre LEGO, epická LEGO, ale to sa v podstate robí HR nábor. Kampaň. Pojďte dělat space. Prosím, pojďte do vesmíru, snívajte o velkom. Jo. No a potom ty říkáš teda, že teda pojďte dělat vesmír, že pokud chcete dobře jíst a podobně, a vždycky říkám dětskám ještě, no, ale pokud budete chtít trénovat na kariéru astronauta, tak začněte polikat pastu. Protože když si v kosmickém prostoru na běžné dráze chceš vyčistit zuby, tak to samozřejmě probíhá naprosto standardně. Ale umíš si představit, co pak s tím, když si ty zuby vyčistíš? No asi to nevyplivneš jen tak do klimatizace, že? A podobně. Takže astronaut reálně po té, co si vyčistí zuby, nedělají to všichni naprosto 100%, ale absolutní většina ano, tak reálně tu pastu potom prostě musí polknout. Dobré, ale tu nás si dodatok, že jsou to nějaké speciálné nezávadné pasty, které je to opravdu šetrné na bříško. Pozerám na to video, ak sa nemýlim, tak prvé dva raketoplány sú približne vo výške najvyššej hory slnečnej sústavy. No a to už víš dokonce, ale áno. A ano. Kde sa nachádza najvyššia hora slnečnej sústavy? Nikam zase prekolo. Tak ty to tak hezky zmínil, tak tady na Marsu, prosím. Jmenuje se Olympus Mons, je to vlastně nejvyšší opravdu hora ve sluneční soustavě, je to vlastně bývalá vyhaslá sopka, protože to nitro Marsu už není teda tak aktivní, téměř vůbec teda, takže ta sopka je vyhaslá a je to obrovitánská sopka, ale tady je důležitá poznámka, jo. Většinou člověk, když vidí sopku, tak si představuje, já to teď řeknu hloupě, takové ty velké kužely, že, zkrátka, kde byste museli šplhat s pomocí cepínů pomalu, že jo, nahoru, vzhůru, ale tady tato hora, Olympus Mons na Marsu, je sice brutálně vysoká, ale ona je tak velká svou rozlohou, svou základnou, na které ona stojí, že vy vlastně byste po ní šplhali vzhůru, stoupali byste vlastně více jak 20 km vysoko, ale připadalo by vám téměř, že jdete po rovině, protože tak velká ona je.
Jo? Představ si, že stoupáš, ale tak pomaličku do takové výšky, bude ti připadat, že zkrátka jdeš po rovině. No. Takže ano, jsme tak vysoko. A ešte teda, keď sme pri tom Marse, tak spomeniem, že práve v tej výške okolo 30 km, ktorú za chvíľku naši legonauti dosiahnu, tak sú podobné podmienky ako na povrchu Marsu. Keď hovoríme najmä o atmosférickom tlaku napríklad a teplotách, tak je to veľmi podobné ako na povrchu Marsu. A preto napríklad aj NASA, keď testuje niektoré zariadenia, napríklad keď testovala padáky, ktoré pristávali neskôr na Marse, tak ich vlastne testovala práve v stratosfére, pretože to prostredie je najbližšie tomu, ktoré je práve na Marse. Takže veľa technológií na Mars sa práve študuje na hranici vesmíru v stratosfére, tam, kde sa práve teraz nachádzajú títo malí astronauti. Jako teraz ten vizuál je nádherný. Jak sa to točí, ta farba už je naozaj tmavá hore, je tam ten prechod, ta svetlomodrá. Toto je nádherné, ako doslova nádherné. Pánačíkovi, aké to môžeme, užívajú si to, vidím tuto trošku, není tam asi business class, sú tak pri sebe, ale samozrejme my sme ich tam museli zmestiť, ale všetkým teda hovorím, že pohodlne sedia, majú sa dobre. Vidíte, niektorí sa aj pozerajú ako keby na bok, takže sledujú, čo sa deje. To som chtěl zmínit teď, že kluci, koho napadlo je tady takhle tak naorientovat, že si mávaj, koukaj z okna, zaklonení. Ja si to veľmi dobre pamätám, Tomáš Rosek aj s Markom Pavelcom, keď sa tam usádzali, tak ako trošku presezujú, takže si to predstavili, ako keby tam sedeli, no tak títo sa budú baviť spolu, títo sa budú pozerať z okna. Bude to tam jasná, že? Áno, ten jeden tam jasná, jeden tam má takú zvýšenú ruku, asi čaká na nejaký drink od letušky, neviem, či príde, ale ako sa, páči sa mi veľmi tie detaily, no, je to sranda. No, panáčci se kochají opravdu hezky. Tome, jak tam jsou vlastně teda přidělaní k té platformě, k tomu raketoplánu, že nám třeba nevyletí ven a podobně? Panáčci jsou přidělaní na platformu Odlega za pomocí bezpečnostních pásů ze silných rybářských vlastců. A potom ještě jsou celé tyto řady dodatečně fixovány dalšími vlastci, tak aby tomu zamezili jejich ztrátě. Naštěstí vlastně ten zacvakávací LEGO systém je tak pevný, že by to teoreticky zvládalo i bez těch vlastců, ale všechno je to navíc takhle pojištěné. Takže otřesy při startu vlastně nejsou tak velké. My možná potom zažijeme velký otřes, že? A to je ve chvíli nějakého toho bouchnutí toho balónu. Tam. Praskne balón. No. No, a potom vlastně možná při samotném dosednutí na zem, že až se nám vrátí, to všechno uvidíme za chviličku. A ty materiály, které se vlastně použili, takže říkáš, že vlasec, takže staňte se rybáři, budete dělat SpaceX. ale teda celý ten raketoplán, co tam je za materiály komplet? Se koukáme, že na tu platformu celou? No, v podstatě realizace toho raketoplánu proběhnula v robotickém centru ČVUT CIRC v Dejvicích a hlavním materiálem byly uhlíkový vlákna, karbon, ze kterých je vyrobený spodek toho těla raketoplánu. A potom ty horní kabiny potom jsou vyráběny pomocí 3D tisku z plastu. A z 3D tisku jsou tam dokonce i součástky vyráběné z tištěné nerezy. Nerez oceli dokonce. To například je ten závěs na špičce raketoplánu. No a je to vlastně dělaný na jedné z nejlepších mašin, tady co máme v republice, nejmodernějších strojích. Je to jako když člověk staví Formuli 1 a na to, jak je to veliký, dílka je přes 1,5 metru, tak to skoro vůbec nic neváží. Když to člověk vezme jako do ruky bez těch panáčků, tak je to lehký jak kus papíru. A zároveň to je super pevný. Mm-hmm. Takže karbon a říkal jsi ocel nebo titan, nebo co to bylo? No, třetištěná nerezová ocel a třetištěný plast. Hustý. V 3D tiskem dneska člověk vyrobí teda fakt asi skoro všechno. A laserem to je vlastně jakoby spejkaný do prášku, což jakoby umožňuje člověku dělat jako špičkový odlehčený konstrukce. A co ti legonauti vlastně teď jako zažívají, že my tady vidíme nějaké ty teploty údaje, že logicky toho vzduchu je tam absolutní minimum. Co ten legopanáček zvládne to? Testovalo se nějak, že legopanáček něco vydrží? To budou nějaké předpisy, že jo, určitě. No, v podstatě se pohybujeme
sice ve studených teplotách, ale zajímavý je, že tam je tak malý tlak toho vzduchu, že potom nedochází k tak rychlému ochlazování, jako kdyby to bylo na povrchu země. Takže pravý prestup. Ten teplný přenos je úplně jiný, než kdyby člověk čekal na Kačerově na autobusové zastávce a kdyby tam bylo minus 60, tak tam budou všichni drkotat zubama, jo, ale ve chvíli, kdy tam je vlastně tak malý tlak, tak ten teplný přenos je jakoby mnohem nižší a v podstatě potom to není tak signifikantní. No. Takže navíc tam nesvítí sluníčko, jo, to je jakoby teplný zisk. Jo. Takže ve finále tím problémem, že jo, a to bys Kubo asi ty potvrdil, problémem spíše při kosmickém výzkumu bývá přehřívání, že? Ano, přesně tak, lebo například, keď máte nějaký počítač na Zemi a prehrieva se, tak na něho dáte ventilátor, aby ste ho nějakým způsobem uchladili. Ale vo vesmíre, alebo aj v stratosfére, kde nie je vzduch, alebo kde je teda jeho velmi málo, je tam velmi nízký tlak, tak tam vám takýto ventilátor nepomůže, lebo může se točit, koľko chce, ale když nemá co fúkať, nemá čo fúkať, takže ten procesor neochladí. Takže na toto treba myslieť aj pri návrhu elektroniky, ktorá lieta do takýchto extrémnych prostredí, že vlastne ten odvod tepla práve že musí byť nejak vymyslený, aby tie súčiastky, ktoré sa prehrievajú, aby to teplo z nich vedelo nejakým spôsobom odísť, keďže tam nie je to médium, ten vzduch, ktorý by to teplo odoberal. Tak preto aj tí panáčikovia sa vlastne tak nepodkladili, pretože jednoducho sedeli aj na tom raketopláne, ktoré slniečko vlastne vyhrievalo a podobne. Takže vlastne môžem povedať, že ono sa to pekne celé vybalancovalo, že my tam vidíme nejaké mínusy, ale tým, že není vzduch, tak ten mínusové teploty nejdu na tých panáčikov, zároveň v tej plnej mierke, zároveň trošku tam ako je teplo, lebo tam svieti slniečko, takže ako keby boli v podstate v normálnych podmienkach, len sú extrémne vysoko. Presne tak, áno. Keď hovoríme o teplote vo vesmíre alebo v takýchto extrémnych výškach, tak je to vždycky komplikované, táto debata o teplote, ale presne tak, tu sa to pekne vybalansovalo. Ve finále nejnižší teplotu tam zažívá vždycky ten panáček, na který teď tam ten vrhá je ten stín, že? To je vždycky pěkné, když tam vidíme stíny, tak zrovna ten frajer, tak ten zrovna zažívá trošku nižší teplotu, ale každopádně je to hezky vybalancované, protože ta postavička se nahřívá sluníčkem. Hezky se to právě dává vždycky v kontextu těch kosmických stanic, že když se člověk podívá třeba na mezinárodní vesmírnou stanici, tak takové ty velká, taková ta velká křídla, že tak v dnešní době asi pozná už každý i děti, že to jsou solární panely, které dobíjí vlastně tu stanici energií, ale pak tam jsou takové bílé panely a to jsou takzvané radiátory, které odvádí právě teplo z té stanice, protože ona má tendenci se přehřívat. Takže opravdu ten problém je spíše opačný. No. U nějakých družic třeba se to řeší ještě zkrátka jenom tím, že se to nesmí přehřívat tak moc. Nebo jak to třeba u družic z těch menších, které stavíte, nebo ta elektronika je na to prostě stavěná? Ta elektronika je stavaná na takéto výkyvy, zároveň ta družica rotuje nielen okolo Zeme, ale aj okolo vlastnej osy. Takže ona nie je jednou stranou neustále natočená k slniečku, alebo naopak. Takže tým, že rotuje, tak sa aj tak pravidelne ako keby nejak prehrieva a zase ochladzuje a tak. Čiže tá samotná rotácia tej družice spôsobuje to, že tam nenastávajú nejaké veľké extrémy, ale samozrejme sú družice, kde chceme ich mať nejakým spôsobom presne orientované. A napríklad kamerou k Zemi, keď chceme fotografovať Zem. A v takomto prípade už na to treba veľmi myslieť a práve tam premýšľať nad rôznymi takými tepelnými mostíkmi. Jednoducho, ako napríklad tú teplotu z toho solárneho panelu alebo z nejakej konkrétnej súčiastky odviesť napríklad na konštrukciu toho satelitu, aby sa potom vyžiarilo. To mi připomíná ten pojem, který se používal třeba u programu Apollo a podobně, a to je, že se grilluje, že se otáčí všemi možnými směry, a to samozřejmě nejenom u tedy programu Apollo, u všech těch programů velkých misí, že tak přesně to vlastně to, my grillujeme tady ty panáčky trošičku, aby se hezky nahřály ve všech stranách, stejně jak se to děje u těch satelitů. A právě v kontextu raketoplánu, to možná taky ještě zajímavé při odvodu toho tepla, tak pokud někdo někdy viděl raketoplán Lego, mimochodem má skvělý právě model, který jsme tady zmiňovali několikrát, já ho mám teda v kanceláři přímo u svého počítače, tak tam je důležité to, že ten raketoplán samozřejmě byl především udělaný k tomu, aby vynášel náklad. A když se podíváme na ten nákladový prostor, který on má vlastně za tou pomyslnou kabinou, tak
tam jsou takové dveře, obrovitánské dveře, že ano, které se musí otevřít, abyste ten náklad vyndali ven. No ale zároveň to není jenom nějaký kufr, který se musí otevřít pro vyložení nákladu, ale zároveň ten kufr samotný je právě tím radiátorem. Takže vtipné je, že vlastně tady jsme přešli do fáze, že už vyzařujeme teplo samotným povrchem toho raketoplánu, nemusel se otvírat žádný ten nákladový prostor. U velkého raketoplánu, kdyby se ten nákladový prostor neotevřel, tak se raketoplán musí okamžitě vrátit na zem, protože by se mohl přehřát. Já keď se znova pozerám na tu, na ty zábery, tak vidím znova slovenskou mapu, tak vidíme, že ten jeden je trošku severnější. Tempo jde na Dubnicu, na Puchov, ten druhý nám myslím, že pojede na Trenčín a tretí nám pojede na moje rodné město Piešťany. A už keď aj vidím, že pozerám na tú výšku, tak možno za chvíľku už bude aj prvé prasknutie balónu, o tom, čo sme sa bavili, že teda praskne a bude potom rýchlo padať. Tak možno, Jakub, že teda čo máme za chvíľku očakávať, čo sa tam bude diať, aké sily tam budú pôsobiť, čo sa tam spustí a aké systémy. Ale chcel som na to upozorniť, že práve tá dvojka už prekročila hranicu 30 km, už teraz máme 31, ak si pamätám, tak praskol približne v tých 32 km. A dôjde k tomu, že ten teda balón praskne a pravdepodobne to uvidíme na tom videu, tiež som ho ešte nevidel predtým, ale asi to tam pekne uvidíme, ako ten balón praskne. A samozrejme je to nejaká sila, takže vlastne to švihne ako keby s tou zostavou, s tým padákom a aj s tým raketoplánom. Ale bolo to tak navrhnuté, aby tam nedošlo k nejakému problému alebo k nejakému pretrhnutí a podobne, takže toto bolo veľmi dobre vymyslené. No a potom sa to vlastne celé zase stabilizuje tým, že ten padák sa ako keby naleje tým vzduchom, tak sa celá tá zostava stabilizuje a bude pekne stabilizovane postupovať smerom k Zemi. No ale tým, že sme v stratosfére a sme veľmi vysoko a vzduch je tam veľmi riedky, ako sme tu už dnes veľakrát povedali, tak ten padák ešte nebude účinkovať. Takže bude to padať veľmi, veľmi rýchlo z počiatku. A myslím, že sa dostaneme až na nejakých približne 60 metrov za sekundu. Tom to môže teraz rýchlo prepočítať kalkulačke na kilometre za hodinu. A tu možno len takú poznámku poviem, že pred pár rokmi skákal z hranice vesmíru rakúsky pilot Felix Baumgartner, v takej tej kapsule ho vytiahli. A z akej výšky on skákal? To bolo približne 38 kilometrov, 38 tisíc metrov. Inak prekonal rekord Joea Kittingera, ten skákal myslím 26, 7, niečo také, nechcem klamať, ale bolo to určite nižšie. No a práve Felix Baumgartner, keď skočil, tak jemu sa vlastne bez toho, že by mal nejaký pohon alebo nejaké rakety na sebe pripevnené, tak podarilo vlastne prekročiť rýchlosť zvuku. Hmm. Čiže len tým, že toto prostredie bolo veľmi riedke, áno, je to 216 km za hodinu bude padať tento náš raketoplán. Felix Baumgartner teda padal ešte o mnoho rýchlejšie, čiže on prekročil len vlastne tým, že sa vlastne dal do nejakého aerodynamickej polohy, tak prekročil rýchlosť zvuku. Čiže ten pád spočiatku bude veľmi rýchly a čím budeme nižšie a atmosféra bude opäť hustnúť, tak uvidíme, že tá rýchlosť toho pádu sa bude zmenšovať a zmenšovať, až teda, keď budeme tesne nad zemou, už to bude relatívne pomaličké, tie 4-5 metrov za sekundu a pristane bezpečne naspäť na zemi. No tak ako chcem povedať, že držíme palce, že to dobre dopadne a všetko vydrží, ale my už vieme, že vlastne všetky nám dopadli v poriadku a tie bezpečnostné pásy doslova, čo boli zo silónu, to udržali nám každú jednu figurku, ale teším sa na ten záber, lebo myslím, že tam sa aj bude deť zaujímavý kolotoč. Tak. Oni mají kolotoč celou dobu, že? Áno, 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 to čas často. No ale toto sú naozaj dýchberúce zábery, ako 32 kilometrov. Alebo cca 30 km. By zajímalo, kdo to pilotuje, že? To vlastně to je nákladový prostor a tam vpředu někdo nějaký kapitán, že? Seděl tam někdo, asi neuvědomuju. Ne, piloti byli na zemi, že? A věděli moc dobře. Monitorovali, kam budou ty balóny dopadat, že ano. Jsou velmi pokročilé technologie, to je všechno automatizované. No a blíží se nám ten moment, že? Tak teď pojďme možná netrpělivě mlčky sledovat ten moment, kdy to přijde, kdy nám
exploduje jeden z balónů, asi raketoplánu číslo 2, protože ten balón prostě už se nemůže dál rozpínat. On se celou dobu, co jsme stoupali vzhůru, tak se rozpínal to helium, které bylo natankováno uvnitř. A vidíte, lanka povolují. A už pana pada. A je to tady. Tak. No. Tak, teda začíná kluci, držte se! Zaberat ten padák a opět se to celé stabilizuje, ale tím, že to teraz bude padat, tak se to celé roztočí. Tak, a to je jízda. Tyjo, kluci. Teda sledujte tu výšku nadmorskou. Ty vado. No, ale to je... A to není zrychlené. Bílé sluníčko, kuk. No. Ty vado, ale no. To je jízda. Tak to byl hodně dobrý rybář, co půjčil ten vlasec teda. Ale úsměv stále drží. A účezí. No, dali jste jim tam takové ty pytlíky, které se dávají v letadlech. To je Lego na oči zvládnu všechno. Ty, ale tohle je fakt rychle. No, sledujte tu výšku, v podstatě jsme už klesli o 2,5 kilometra. To se přemýšlej do klidu. Už jsme se uklonili. Raketoplán číslo 3. A ano, no, výška, přesně, můžete sledovat. Pořád jednička ta stoupá, ta dokonce vyletí výš, než byla dvojka. Že? No, protože dvojka, to jsme se bavili, že ta byla nahuštěná více tím heliem, takže praskla dříve, ale teď už nám klesá, podívejte se na rychlost toho klesání, no, to je masakr. To je fofr teda. Jo, už jsme pod 28 000 metrů nad mořem. Je to opravdu fofr, takže tady má se nám dějou ještě klidy, ale klídeček... Ty to jsou ještě v kludě, pasažíři z raketoplánu číslo 3, ty stoupají, žádné turbulencie, příjem... No aj! Komu to chybělo, tak tady máme to očo. Každopádně na mapce vpravo vidíme, vlastně teď pozorujeme raketoplán, který má takovou namodralou, tyrkysovou barvičku, jak bychom to nazvali, možná nazelenkavou, tak je to SS2, že ano, Space Shuttle 2 vlastně s názvu, takže teď vidíme, kam nám postupně padá. No, ty jsou v kludě, ti vůbec neví, co je čeká. Co? Mohli by jim pustit záběry z té dvojky. Radši nie, nechají jich v sladké nevědomosti. No a teď je právě zajímavé, jak ono to rotuje, že vlastně co způsobuje ten směr té rotace a rychlost té rotace, že tam bude určitě, že jo, kde je těžiště té sestavy, kde, jak je to zavěšeno a podobně. Že? To znamená, je možné, že každý z těch raketoplánů bude padat trošičku jinak. Že? Protože ten závěs se trošku lišil. Třeba už Space Shuttle jedničky, ano. Tak ten startoval vertikálně, tak tam by to možná mohlo být relativně poklidné, ale co se týká dvojky, trojky, tam to můžou být tato oča. Tie, ktoré sú zavesené práve takto horizontálne, predsa len je to nejaká plocha, práve ten spodok toho raketoplánu, takže keď to padá veľmi rýchlo, samozrejme ten vzduch to obteká, takže v podstate z toho vznikne trošku ako keby taká vrtula, preto sa to vlastne začína točiť. Keby to malo tvar vrtule, tak sa to naozaj roztočí, roztočí ako vrtula na lietadle. A odstredí... to sú... Tak ti mají tréning, možná už sa chystají na ten let na oběžnou dráhu, že? To znamená, to taková výzva, kdy pošleme Lego na oběžnou dráhu, nejenom takhle. Mně se nechce věřit, že to není zrychlené, ale není to zrychlené. To je fofr, no. Jako... Tak ty si užili. Jako... Ty si opravdu užili, no a takhle z nějak musí... O, to je zase klídeček. No. No, ale sledujeme 23,5 kilometra, čiže z 32 na 23,5 jsme padli za... Raz, dva. Desiatky sekund. To je odhad času, raz, dva. Mně se líbil, měli jsme jeden projekt, dělali jsme se studenty právě, že fotili s použitím mikropočítačů na Mezinárodní vesmírné stanici, fotili Zemi a my jsme vždycky chtěli, ať nám odprezentují ten nápad a oni nám říkali, nebo jsme si jich ptali, no a jak často budete fotografovat tu Zemi? A on říkal, co chvilku? Říkal, tak výborně, tak definujte chvilku. No, chvilku. Říkal, a to je jedna chvilka, dvě chvilky, tři chvilky. Tak to je přesně ono, no. No, takže vidíme, že i teplota se nám teď jako se zvýšila, že no, protože klesáme přesně, nebo pardon, snížila, jsme na výrazně zápornějších teplotách, takže už padáme. No každopádně v tuto chvíli asi, že ano, záchranné týmy, které poslouchají vysílání té družice, jsou na svých místech a už čekají na tom místě, kam přesně máme spočítaný ten dopad. Takže jak to tam probíhá v tu chvíli, týmy netrpělivě už kráčí na pole ke křoviscím, kde to je spočítáno, nebo jak to, Kubo, bývá netrpělivost? Ano, většinou ty pátrací týmy štartují těsně potom, jako ten balon vypustíme, tím, že my přesně víme povedať, kam ten raket to plán dopadne, tak vlastne už sú na ceste, majú v
priamo v aute majú techniku, to znamená prijímacie antény, pretože my to celý čas vlastne sme prijímali anténu, ktorá bola umiestnená na letisku alebo na hviezdárni v Partizánskom, ale už keď je ten raketoplán ďaleko od nás a veľmi nízko, tak už je problém zachytiť ten signál, takže preto aj tie pátracie týmy majú priamo v autách antény, a počítače, prijímače, aby boli schopní už počas cesty a keď už sú približne na tom mieste, kam to má dopadnúť, aby boli schopní prijímať údaje o polohe toho raketoplánu a v podstate tam na tom mieste čakajú, kam to približne má dopadnúť. Je stejně strašně zajímavé, jak ta technika v dnešní době tohle dokáže všechno propočítat. Podívejte se vlastně, jak ty křivky na té mapce, jak jsou vlastně velmi podobné, že ten profil toho větru, který je v různých výškách, jak to dokáže tak velmi přesně předpovídat to místo toho dopadu, že zkrátka ty modelace, simulace dokáží v dnešní době opravdu toho spoustu. Akorát tohle nasimulovat, kluci, teda. Ale ako to je, keď sa bavím o tej mapke, že kde to teda dopadne, tak vlastne, keď sme spomínali tie prípravy, tak ako my sme vlastne mali pripravených viacero termínov, kedy to budeme vypúšťať, ale samozrejme, chceli sme si byť 100% istí, že to v podstate padne na nejakú neobývanú oblasť, niekde príjemne do pola a tak ďalej. Čiže my sme aj preto mali viacero termínov pripravené a vybrali sme úplne ten najvhodnejší, kedy sme videli jasne podľa tých posledných predikcií, vždy sme si pozreli tie najaktuálnejšie a povedali sme si, OK, toto vyzerá super miesto dopadu, nič, prázdne, pekné pole, takže ako aj takto sme to mali vypočítané, že vlastne že nebolo to nejak náhodne, hej, teraz poďme tuto vypustiť, ale vedeli sme, ktoré dni sú najlepšie, kedy to pustiť, že kde nám to dopadne, takže ako není to len tak, že vypustíte a modlite sa, hej, a viera, ale že naozaj viete, kde to dopadne, ako od A po Z to bolo naplánované. A jak říkal předtím Kuba, do poslední chvíle se dá vlastně upravit množství toho natlakování a tím se dá určit, kdy bouchne ten balón, kam to půjde a tak dál, takže ta predikce se dá vlastně, dá se jít naproti. Ano, akože je to v každom tom ohľade si dovolím tvrdiť, že boli tie rizika minimalizované, nespovedať na nulu, ale čo najnižšie, čiže však potom aj vlastne uvidíme tie dopady, že to dopadlo tam, kde sme chceli, krásne pole, nejaká vinohrada, že to bolo bývalý. Inak možno niekoho napadne, že to padá tak rýchlo, či to nemôže niekoho ohroziť v týchto výškach, naozaj nič nelieta, do tých výšok okolo 20-25 kilometrov sa dostanú len tie najrychlejšie stíhačky vojenské, armádne. A samozrejme v tej dobe tam žiadna nebola, pretože A nad Púchovem nic neletelo, jo. Vlastne, ako myslím, že aj ako z toho nejakého legislatívneho hľadiska, že vlastne tiež tam bola určitá práca, keď ste, nechcem ja to hovoriť za teba, ale že boli informované všetky relevantné úrady a tak ďalej, takže všetci vedeli, že takáto záležitosť sa bude diať. Sú na to presné predpisy, pravidlá lietania, ktoré musíme dodržovať. Upozornili sme všetky úrady letiska, ktoré o tom mali vedieť. Tento let bol riadne zdokumentovaný, povolený, takže áno, je za tým aj takáto administratívna práca, ktorú je ale samozrejme potrebné spraviť, pretože keď niečo vypúšťame do vzduchu, ktoré využívajú dnes aj športové lietadla, dopravné lietadla, tak o to musia všetci vedieť, aby sme zabezpečili to, že letecká prevádzka nebude nejakým spôsobom ohrozená. Tak říkám, on to ve finále, to, co jsme tady provedli, tak je vesmírný turismus, že? Vesmírný legoturismus. Než nám tady kluci teda dopadnou na zem, než se nám nalije padák, než se budeme kochat zase těmi hezkými plachtícími záběry a výbuchem dalších balónů. Vesmírný turismus, obrovské téma. Jak vy ho sledujete, kluci? Hlavně Tome, teda ty, který dokonce navrhuješ kosmickou stanici, nebo částečně nějak, že? Některý moduly děláme, no. Pracujeme na modulech, které by byly výborné na vesmírní hotely, protože by měly velký objem a potom člověk získá mnohem více prostorů než u nějakých jiných metod. Rozhodně je zajímavý, že už se to teď po x letech posunulo do toho, že běžně lítají suborbitální turisti a už i ve větší míře, že jo, zase dostávají i do vyšších výšek turisti třeba na polubě SpaceX raket a tak. No to si říkám, bylo někdy Lego nějaké tam nahoře? Jsme úplně první teda. To jako asi možná jo, no. Čo vím určitě, že 1000
Lego minifiguriek už ještě nebolo takéto výšky, takže v tom jsme určitě první, nevím. Že... A třeba na měsíci, jako no, jestli třeba víme, že astronauti v rámci misí Apollo, že v sebou měli československou vlajku tehdy, by bylo zajímavé možná tady někoho přemluvit, že do Lega, jako, že bychom chtěli poslat Lego i na jiné, jiná kosmická tělesa, to by potom byly další, jako, další kroky. Ako verím, že niektorí možno tí milovníci Lega, že si zobrali, hej, ako títo astronauti, ale myslím, že v čom sme prví alebo prelomoví je v tom, že teda my tieto minifigurky, ktoré boli sa dotkli toho vesmíru, tak ideme ich dávať ďalej, necháme si ich pre seba, ale naozaj dáme tým detičkám, aby ich inšpirovali. To mě Dominiku přivedl přesně na tu otázku. Jsem dítě netrpělivé doma, chci tu figurku, co mám teda vlastně udělat. Takže jako ta mechanika je velmi jednoduchá. V podstatě v akomkoľvek obchode v České republike a na Slovensku si kúpte Lego. Akékoľvek, není tam žiaden cenový limit. Takže akýkoľvek produkt Lego si kúpite, tú účtenku si prosím nechajte, choďte na náš web epickalegovýhra.cz alebo epickalegovýhra.sk. Tam vyplňte jednoduchý formulár, meno, kde ste to kúpili, nahráte tam tú účtenku a modlite sa, ale majte vieru, že vás vyžrebujeme, ale naozaj je 1000, čiže my sme aj preto nechceli, že 1 alebo 10. Chceme dať čo najväčšie množstvo, aby sme potešili čo najviac detičiek. Zároveň každý deň máme výhry, kde sa hrá opäť super Lego stavebníc, čiže každý môžete vyhrať aj tú stavebnicu a na konci leta vyžrebujeme 1000 šťastných ľudí a samozrejme tá minifigurka. My sme ju v podstate po tomto lete ako veľmi, doslova to bolo v rukavičkách, zobrali, dezinfikovali, vložili späť do toho originálneho sáčku Lega. Následne to vložíme do krásnej darčekovej krabičky, kde v ďalšom sáčku budú Lego kostičky, z ktorých si môžete poskladať tú vitrínku, kde si tú minifigurku vložíte. Takže budú tam takéto dva sáčky, zároveň tam bude certifikát. Každá minifigurka bude mať unikátne číslo. Čiže vy budete vedieť, v ktorom z týchto troch letov bola tá vaša minifigurka a jaké má číslo a plus tam bude nejaká fotečka, ako si to máte poskladať, jak sme sa bavili o tom návode, ale povedal by som, poskladajte si tú vitrinku podľa seba, vyzdobte si ju podľa seba, budú tam také rôzne kostičky, môžete stať rôzne farby a tak ďalej. Takže potom ten šťastný výherca dostane takúto krásnu darčekovú krabičku a verím, že potom tá minifigurka s tou symbolickou silou vesmíru, s tými neobmedzenými hranicami, bude mať výnimočné postavenie na tom nočnom stolíku alebo v tom detskom pokojíčku a vždy, keď tie detičky budú proste rozmýšľať, tak im to dá tú silu, hej, či už do tom, že chcú snívať o nejakom zaujímavom povolaní vo vesmíre, jak sme sa tu bavili, alebo im to má dodať silu, alebo im to proste len má spríjemniť, ja neviem, tie sny pred zaspávaním, tak dúfam, že im to sprostredkuje túto takúto symbolickú silu. Alebo každý vždycky potrebuje nejaký ten motivátor, ano, že áno, tak ne, už sa mi nechce učiť fyzika, proste ja podívam sa na tú figurku a řeknu si, ne, ja tomu ešte tú púl hodinu dám. Ale vlastne, keď potom si pozerajú toto video a vidia, že čo všetko zvládla, hej, že jak tam padala, jak sa točila stále s úsmevom, že bola v takej výške s úsmevom, dopadla, prišla až kým na nočný stolek, tak verím, že aj ich tie detičky to namotivuje, že proste treba to zvládať s úsmevom. A treba prostě se snažit a věřit, že to dobře dopadne, no. A ve smíru s úsměrem. Ano. Ještě je dobrý, že tam vlastně jedna z těch výher je model vesmírný základny na měsíci, inspirovaný programem Artemis, což je dobrý pro budoucí vesmírní architekty tady. A ono ještě, keď můžeme k té minifigurky, ona je velmi unikátná, tato astronauta, a kdo by mal o ňu záujem, náhodou, ak ju nevyhrá někdo a bude ju naozaj chce dostať, ešte aby som povedal, toto sa nikde nebude dať kúpiť. To môžete vyhrať v tejto súťaži, túto, čo bola vo vesmíre. Ale ak by niekto chcel takúto, že sa mu ľúbi, tak je súčasťou stavebnice vlastne Lego Icons prúskumný raketoplán. Takže ak niekto naozaj chce tú klasickú, ktorá je súčasťou stavebnice, tak môže ju mať v tomto sete. A ja možná dám rovnou jako takové tipy, ktoré sú moje, akože, jak mám do toho vhled, protože Lego opravdu miluju celý svůj život, teda to rovnou na rovinu takhle říkám, tak je to, že vlastně 1. června, 1. júna, tak vychází Lego Rover Perseverance, který přistál na Marsu 18. února 2021 s malým vrtulníčkem dronem Ingenuity. Takže vlastně
upřímně, já se strašně těším, až si zajdu, hned si objednám právě, protože my natáčíme vlastně 31. Že, května, to jsme tady říkali na přelomu, že ano, takže vlastně hned už zítra si budu objednávat teda další Lego. Já taky na to čekám. No, takže no, páni, nezabudnite účtenku zaregistrovat na našem webe Epická Lego výhra. Právě jsem chcel povedať, že já jsem tu vitrinku viděl vtedy, tak doufám, že jednoho z nich vyhrám. Je to naozaj velmi pekné. A ty jsi tady předtím Dominiku taky říkal, že vlastně každá ta figurka samozřejmě byla po té, co se vrátila z kosmického, z kosmu, nebo já, říkali jsme si, kde je ta hranice, vesmíru, když se vrátila ze zhora, že byla teda potom v rukavičkách, ano, vydezinfikována a podobně, tak vlastně, ale my tady můžeme na rovinu říct, že zkrátka on ten, ta figurka se vydezinfikovala tím kosmem v zásadě dost sama, takže hlavně tam ta proběhla ta dezinfekce kvůli tomu, že to dopadlo potom do těch vinic, že ano, tam do toho křoví a podobně, protože vlastně my jsme tam procházeli nějakými trošku drsnějšími ozonovými vrstvami a podobně, zároveň ta kosmická radiace a podobně ve finále dokáže ty živé, případně nebezpečné záležitosti vyhubit, že? A hezky se k tomu váže právě přesně takový ten příběh u mise Apollo 11, když astronauté poprvé přistáli na měsíci, že? A tehdy se taky výzkumníci a vědci báli, že přitáhnou třeba nějakou měsíčního června přesně, nebo nějakou bakterii a podobně. Takže první, když se astronauti vrátili domů, tak se byli schováni v karanténě, že ono, v takovém přívěsu speciálním, pak ale zjistili, že to vůbec není potřeba, že rozhodně sebou nic nepřitáhli z kosmu. To znamená, že normálně další mise už tady toto postupovat nemuseli. Takže ale u každého ujišťujeme, budou to čistí panáčci. Čistějšího nemáte. Čistějšího doma nemáte. Ano. Jinak upozorním na to, že už ta obloha krásně opět zmodrala, dokonce už tam nějaká oblačnost vidět, takže už jsme, myslím, pod 10 kilometrami. A krásně vidět ty rozdíly, keď se teraz prepněme na tyto, čo jsou vysoko. To je prostě úplně tmavá modrá. A myslím, že sa blížíme. Blížíme, áno, k výške, kedy by mal prasknúť, ak si správne pamätám, balón nad raketoplánom číslo 1. No už sme nad 35 tisíc. Tak, čo dosiahneme? Dole máme 34 tisíc. A tam už sme pod úrovní letení letadel, že ano, tam sme už pod 10 tisíc, no tam je to, to je fofer. A je také vidieť, že už to klesá pomalej, tá výška. Áno, môžeme vidieť, že tá výška klesá už naozaj o mnoho pomalšie, že ten padák už zaberá. A keď sa pozrieme na tú mapku, už sa na to tam mení. Tá dvojka, ktorá pristáva, ide smerom na Trenčín. A tá trojka trošku nám zobrala južný smer. A tak je vidět, že tady se otáčíme výrazně pomaleji, protože ten padák rozhodně funguje, že ano, čím dál tím víc. To znamená, že nabírá, nalívá se, jak my tomu říkáme, že se nalije ten padák. No a tady... Pamatujete si, pánové, v jaké výšce nám jednička a trojka prasknou přibližně? Nepamätám si to úplně přesně na meter, ale každou chvílku by se to malo udělat. Já jsem si to zapamätal. 35 564, no, je, ale možná se mýlit, ale také to mám jako zafixované. A ten tretí nevím. Ten, myslím, že už se blíží. Myslím, že bylo těsně pod 35 kilometrů. Alebo těsně nad. 35 tisíc 30. Tak teda za chvilku se dozvíme. Ano. 2 hodiny 20 minut letu, že ano. Máme za sebou tady tenhle ten příběh, už se nám vrací kluci zpátky na zem. Záchranné týmy už jsou na svých lokacích a už možná koukají to dokonce. To by bylo dobré říct tady ten příběh, že kluci, záchranný tým, viděli reálně prasknout ten balón, že ano. Že stáli na místě, přímo tam, kde, odkud byl výhled a existuje záběr, kde zkrátka kluci vidí tu velkou bílou tečku na obloze, protože ten balon, jak se rozpíná, tak opravdu měl, já nevím, v průměru kolik, Kubo, 8 metrů, 9 metrů, něco, jak velký ten balon je, když se nafoukne do těch plných rozměrů, než praskne. A jako jsem vzpomínal, může to být někde mezi 12 až 15 metrami, takže je to naozaj obrovské, a keď na to svítí to slniečko, tak skutečně aj volným okom zo zeme také výške můžeme ten balón pozorovat. Dokonce kolega si to zkusil mobilným telefonem natočit a doslova se mu podarilo vychytat tu chvíli, když ten balón praskol. Ale ano, už teraz vidíme, že raketoplán číslo 1 se vrací opět na zem. A dobré, takže dva už smerují, jeden až tretí ještě stále jde hore, tento, který vidíme. No, ten by mal tiež za každou chvíli prasknout. Tiež okolo 35 tisíc metrov. To budou zase šoky. Koukáme nahoru, to vypadá, že tady někdo načasoval explozi, podívejte se na to. 35 tisíc. Oj! Tyjo. A
hra. Tak to byla... To si bylo točit. To byl krásný záber. Nikdo nevypadl, každý se drží pevně. A tady vidíme sice kulatou zemi, ale opravdu tohle je přesně ten případ, kdy optika udělá, co udělá. Takže tady toto, kdyby někdo považoval za důkaz toho, že země je kulatá, prosím, tak tohle je přesně ten fake, jako jo. Ne, to, že tady opravdu je to jenom tím, že to je natočeno kamerou s objektivem fisheye, takže vlastně zakulacuje ten objekt výsledný, a abychom viděli, co se všechno děje teda s tím padajícím raketoplánem, který má víc než 300 figurek na své palubě. A tady raketoplán číslo 2, 7560 metrů nad mořem, klesá neustále, sice zpomaluje to své klesání, jak teda jde do hustějších a hustějších vrstev. A už jsme zase, když jsme tady dávali kontext těch kopců a hor a velehor, tak už zkrátka jsme ve výšce, která je pod výškou, že on, těch nejvyšších himalajských kopců a hor. Ale tady kluci teda ve výšce 30 km mají dobrou teda čaču, teda tančí valčík teda. Můžeme si aj všimnout, jako klesá ten raketoplán, který je ještě nad tými 30 km a ten, který je v těch 7 km přibližně, že vidno, že ten padák tam naozaj zaberá a to klesání je čoraz pomalšie. Aj to se nám za chvíločku stabilizuje. A je ta trojka. A vidíme teda dvojka, dvojka je nad Trenčínem téměř. Ano, tak já můžu se pozrieť na mapu, jako odborník na mapu v tomto videu. No, tak ano, dvojka jde směrem na Trenčín. No a tady už klesám do těch krásných mráčků, které člověk je schopen při hezkém počasí krásně pozorovat, také ty bílé. Co to jsou, kumuly? Kumuly. Klasické letné kumuly, také ty nejběžnější obláčky, které můžeme vidět. Jinak ta nízká oblačnost. A viděli jsme i při těch 10 kilometrech přibližně, keď prechádzal raketoplán právě tou vysokou oblačností, těmi oblakmi, které se nachádzají na těch největších výškách. A to by bylo zajímavé, opravdu Dominik to tady několikrát zmiňoval ohledně toho, co dokážete identifikovat vlastně z té oblohy, nebo z oblohy, z toho povrchu, nad kterým my se pohybujeme, tak to by bylo zajímavé, taková mini výzva, kdo dokážete odhalit, která polnost, který teda domeček, který les, nebo který kopeček, kam se vlastně koukáme, protože to vždycky je taková ta vtipná výzva těch operátorů, fotografií z oběžné dráhy, jestli člověk dokáže zkrátka najít tu danou oblast, co tam na co se koukáme, pojmenovat to, na co se koukáme. No, obyvatelia Trenčína, tak myslím, že tam budu ještě nejsou, ale keď budeme nižšie, tak myslím, že tam naozaj bude vidět město Trenčína, teda můžu vládat svůj domček, ano. Tam je moc hezká krajina, teda, tam bylo. A tu aj vidíme vlastně někdy v tom zábere to žlté, to je presne ten padák. Ano, to je ten nafuknutý, naliatý padáčik. No a když vidíme teda teď hezky rotující se stavu okolo celého toho padáčku, který nám padá. Několikrát jsme tady zmiňovali ty věci, co děti vlastně teoreticky můžou studovat, do čeho se vrhnout, jak se zapojit do toho spaceu, ale co dělat už teda teď, kromě toho, že si mají koupit Lego teda. Kde můžou, a pojďme to rozdělit trošičku, zkrátka pojďme se podívat první na Slovensko, jaké možnosti nadstavbového charakteru většinou, protože přeci jenom ve škole se jen tak na základní škole neučí předmět astronomie třeba, nebo kosmonautika, kosmické lety, tak jak třeba, co má člověk udělat, co má rodič třeba velmi často, co má vyhledat, aby zapojil svoje dítě do toho kosmického badání už teď? Je pravda, že na základné škole, ale i na střední škole a neskôr, tak ty astronomie je velmi málo, takže keď máte doma dětičky, které zaujíma vesmír, tak je několik možností. Od nejakých lokálnych astronomických klubov alebo astronomických krúžkov, ktoré vznikajú pri základných školách alebo pri rôznych centrách voľného času. Určite v každom okrese minimálne takýto nejaký klub, krúžok existuje. Tak to je jedna z možností. Určite treba navštíviť lokálne hvezdárne, observatória, planetária. Napríklad spomeniem práve hvezdáreň v Partizánskom, kde sme práve strávili
strávili niekoľko dní, keď sme pripravovali týchto malých legonautov na ich let. Je tam nádherné prostredie, môžete cez deň pozorovať ďalekohľadom slnko, v noci samozrejme nejaké objekty nočnej oblohy, napríklad planéty, mesiac, nejaké hmloviny, galaxie a podobne. A takýchto planetári a hvezdární je na Slovensku hneď niekoľko. V podstate v každom kraji alebo väčšom meste sa nachádza nejaká hvezdáreň. Spomenuli sme hvezdáreň partizánske. Spomeniem napríklad aj v Košiciach, v Prešove je veľmi pekná hvezdáreň. Takisto v Hlohovci sú aj rôzne také menšie hvezdárne. Napríklad spolupracujeme aj s hvezdárňou, ktorá je priamo na základnej škole v Senci. Je slovenská ústredná hvezdáreň v Urbanove, takže týchto pracovísk je na Slovensku hneď niekoľko a určite si nájdete to svoje. A takisto naša organizácia, naše občianske združenie sa snaží pracovať s takýmito mladými záujemcami, ktorí možno aj snívajú o tom, že by jedného dňa mohli pracovať. Nemusia to byť zrovna práve tí astronauti, ale ako sme už povedali, tak vesmír je veľmi multidisciplinárny, takže nájde sa v ňom naozaj každý. Takže plánujeme aj v našom občianskom združení zapájať aj tieto menšie detičky zo základných škôl, takže určite sa môžu zvať aj priamo vlastne nám. A to je vlastně, velmi často si zmiňoval právě astronomii, kam by to směřovalo s tou nějakou astrofyzikou a podobně. Ano, ono to velmi často tou astronomií začíná, tou nějakou fascinací vesmírem, vzdáleného kosmu a podobně, pozorováním, že jo, planet, hvězd, mlhovin, hvězdokupa, kdo ví čeho všeho. Ale vlastně, ono to teda už jsme řekli několikrát, ono to není jenom o té astronomii, o tom výzkumu těch planet a těles a prostoru a podobně, ale je to hodně i o té technice. To znamená, nemusí to být jenom o těch hvězdárnách, může to být prostě o té kariéře toho technického charakteru, to znamená studium fyziky a biologie, chemie a podobně. A kdyby teda to dítě nebo ten rodič už chtěl tak jako ukazovat tomu dítěti tu cestičku, tak dobře, tak základní škola, jasně, pořádně se uč, zajímej se o vesmír, pořiď si dalekohled, Lego panáčka a podobně, který tě bude motivovat po zbytek tvojí kariéry. Ale co třeba ta střední škola? Máš nějaké ty tipy, kam se profilovat třeba právě na Slovensku? No, to je zaujímavá otázka. Určite, a ja som bol na strednej škole, ktorá bola zameraná skôr na to strojníctvo alebo elektrotechniku, takže to si myslím, že je taká tá správna cesta. A skôr by som teda preferoval takéto odbornejšie zamerané školy, pokiaľ dieťa alebo ten mladý študent uvažuje o nejakej kariére vesmírneho inžiniera alebo vesmírneho technika. No a napríklad na Slovensku nedávno to ešte nebola pravda, nebola to realita, ale sa začína vyučovať kozmické inžinierstvo alebo priamo vznikajú odbory študijné kozmické inžinierstvo aj na vysokých školách. Jedna vysoká škola alebo fakulta je Fakulta elektrotechniky a informatiky Slovenskej technickej univerzity v Bratislave a takisto Letecká fakulta Technickej univerzity v Košiciach ponúka štúdium v tejto oblasti, tam majú dokonca aj bakalársky aj inžinierský študijný program, takže je už kam pokračovať aj po tej strednej škole v tomto inžinierskom štúdiu. No a tu v Česku, to asi povieš ty. To je samozrejme veľmi podobný príbeh, ktorý tady v Česku je, s tím, že tady řekněme si samozřejmě hvězdárny, planetária, taky je velmi jednoduché si zjistit, kde se nějaká hvězdárna nebo planetárium nachází. Možná takový malý prim, který Česká republika má, že snad na počet obyvatel máme nejvíce hvězdáren na světě, jo? Že my to máme v kontextu hvězdáren, knihoven a rozhleden, jo? Že Česká republika má takovýhle jako prim, ale samozřejmě počítají se tam i ty velmi malé hvězdárničky a podobně, ale tam právě začíná většinou ta inspirace tím vesmírem, že se člověk kouká daleko, daleko a podobně. No ale potom tam jde přesně o to, že jedna věc jsou ty zájmy, které se rozvíjí a potom je nějaká ta odbornost, která se musí rozvíjet a nějaká ta zvídavost a hlavně já vždycky říkám, aby to dítě co nejrychleji vidělo, že to jeho konání, ta snaha se někde velmi rychle projeví a třeba proto my hodně pracujeme třeba v pražském planetáriu právě, ale samozřejmě i spousta jiných planetárií dělá velmi podobné věci a nejenom planetária Science Center, že ano, taky důležité zmínit, tam se dělá úžasná činnost. Tak
Třeba děláme to, že v kontextu vesmíru samozřejmě třeba učíme děti programovat právě ty mikropočítače na Mezinárodní kosmické stanici. Učíme je v kontextu třeba měsíčních základen modelovat 3D základům 3D modelování měsíčních základen. A to jsou třeba projekty, které právě přináší Evropská kosmická agentura a je super, že právě Slovensko nyní bude mít tu možnost. Takže vlastně všichni, ať už Češi nebo Slováci posloucháte, tak opravdu už vlastně na základní škole můžete reálně vytvářet něco, co bude hodnotit kosmická agentura, co se bude ucházet v tom mezinárodním klání o nejlepší projekty v Evropě s tím vesmírnou tématikou. Můžete se naučit stavět základní miniaturní atmosférické sondy, říká se tomu třeba CANSAT, nebo budete zpracovávat data z teleskopu Cheops, který zkoumá exoplanety. Opravdu reálně vám dáme data prostě a budete se snažit v těch světelných křivkách najít prostě nějaké závislosti, měřit parametry planety, která obíhá okolo jiné hvězdy a kde teoreticky by mohl být zase opět život a tak dále. Takže těch programů je celá řada. A Honzo, já bych se tě spýtal, že teraz budeme tu mít na návštěvě mojho malého synovce Tadeáška zo Slovenska. A teda ty jsi z planetária, tuto v Stromovke, kúsok od nás. Tak čo všetko tam může zažít, hej? Že na čo se může těšit v té hvězdárně Stromovke? Tak to hlavní, proč člověk třeba jde do planetária, tak je kvůli tomu promítání, že? Kvůli tomu té projekci, která se zkrátka dělá na té zakřivené kupoli, kde teda u nás proběhne významná obrovitánská rekonstrukce a ta způsobí, že se vlastně z našeho planetária stane nejlepší planetárium na světě, protože tam už nebude projekční technologie, ale bude to vlastně celé obrovitánská obrazovka s obrovitánským rozlišením, takže to bude vážně jako paráda. Ta popularizace se snad zase bude drát trošku více ku předu právě jenom třeba tou technologií a projekčním systémem nebo s tím systémem, který audiovizuálním, který tam budeme mít k dispozici. No ale když k nám přijdete a zrovna nejde teda na promítání hvězdiček a filmu a podobně, tak uvidíte další nějaké unikáty, jako třeba model 1:1 právě třeba raketoplánu. My tam máme 1:1 raketoplán špičku orbitru Atlantis, který se u nás postavil a nikde na světě nemůžete si vlastně do raketoplánu vejít, takhle tak. Zároveň tam máme před planetáriem modul Eagle, do kterého si můžete, přistávací modul z programu Apollo, konkrétně z Apollo 11, kam si zase můžete vejít, nikde na světě si nemůžete tam vejít. A hlavně tam třeba taky, když vstoupíte, tak uvidíte prosklené operační centrum družice Planetum 1, protože jsme právě tady ve spolupráci s Kubovým týmem dali dohromady teda družici Planetum 1, která nám krouží na oběžné dráze společně s postavičkou Hurvínka, která má právě ten motivační a inspirační faktor a můžete tam vidět právě to, kde se nachází aktuálně. A je to zkrátka místo, odkud se posílala data téhleté družici, kam se stahovala ta data a podobně. Takže je tam toho celá řada, co se v Praze tady v kontextu vesmíru dělá a my doufáme, že teda budeme schopni toho dělat ještě více a opravdu změnit budoucí generace kosmických inženýrů a vědců a že to prostě zkrátka nějak popoženeme kupředu. Jako třeba nám teď vlastně, ať chceme nebo nechceme, dělá i Lego. Pomáhá nám prostě opravdu dostat k dětem tady tyhle informace a taky hlavně k těm rodičům, že? Že zkrátka jako rodič doma si řekne, ty brďo, malý Pepíku, Františku, Maruško, tak tady hele, koukej se, super věc. Vesmír se dá dělat a tady můžeš mít svůj první krok tady k té dlouhé cestě, která prostě třeba může končit u toho pluta se s nějakou kosmickou sondou. Ale jinak, když se koukáme na zpátky k tomu obrazu z raketoplánu, že ano, 2, 3, tak 2 už máme opravdu 2 kilometry nad povrchem. To znamená, že už se nám blíží dosednutí tady tohoto raketoplánu. Teď se koukáme ještě na 3, která už se nám blíží do letové hladiny letadel, že ano, které tam v tu chvíli samozřejmě nejsou. A vidíme, že už se ani tak divoko netočí. Ano. Už se nám... mě za nich samotných lepšie, že se to trošku upokojilo. Padák se nalil bílé sluníčko, krásný výhled opravdu. A i když byste tam viděli nějaké žlutavé tóny, tak zase za to může atmosféra, nikoli v jeho záře. takže ano, 1800 metrů raketoplán 2, 6 stupňů, pánové, už jsme zpátky v plusových teplotách. A tady můžeme vidět už ty polnosti, kopce, takže kdo, podívejte se na to, jak přesně bylo vypočítáno, kam nám to dosedne, aby to šlo hezky mimo obydlenou oblast a hezky do polí. To je to fakt neskutečné, co v dnešní době dokážeme. Takže klesáme a jsem zvědavý teda, jak tvrdé to přistání bude, jestli to na té kameře uvidíme opravdu skutečně reálně, jak to prásklo o zem teda, velmi samozřejmě s tou zpomalenou rychlostí tím padákem a jestli ti panáčci, ty bezpečnostní pásy si to vydrží, že? My víme, že ano, já tady nebudu hrát v Čínu, my víme, že ano, každopádně jsem zvědavý na ten moment toho posledního dosedu.
ja keď si hovoril o tom dopade, tak vlastne Jakub, ono to dopadalo jakou rýchlosťou, to je veľmi pomaly to ide, nie? Že... Áno, bolo to približne 4 až 5 metrov za sekundu, možno trošku menej, takže okolo tých 15 km za hodinu alebo menej, takže je to naozaj v poriadku. Ale tým, že ten dopad bol naplánovaný do oblasti, kde nemohol nikoho ohroziť, tak vlastne to bolo úplne bezpečné. Ja mám strašne rád tento záber, lebo tam zbadám trošku Trenčín. Aj D1 sa mi zdá, že tam chvíľku bolo vidieť. A Váh, naša milovaná rieka. No, Trenčania, toto vás musí zahrať pri srdiečku. Mě by zajímalo, když to kluci potom vyzvedli, že záchranný tým je taková velmi častá věc, že tam třeba trošičku bývá kapičky vody, že tam skondenzuje vlhkost. Nevím, byla tam nějaká právě takhle? To se stává například i pri těch kamerách, protože oni jsou uzavreté v nějakom obale a tím, že se mení ta vonkajší teplota vůči té vnútornej teplote, která je uzavretá v té kamere, tak se tam může skondenzovat voda, proto se tam musí dávat také ty prúžky, ktoré tú vlhkosť potom odsajú a podobne, takže áno, tá vlhkosť a ten rostný bod, jednoducho to neoklameme a musíme sa preto zariadiť. No, tak tento druhý, tí už sa nám pomaly vracajú z dovolenky, tí prví budú pristávať, máme akorát kilometr cca. Teď už by dýchali bez problému, že? Možno niekde aj zbadáme pátrací tým, čaká na mieste dopadu. Tady se nám vrací. A jak Honzo, ty si sa pýtal Jakuba aj Tomáša, tak ja sa spýtam teba, ako ty sa dostal k tomuto? Ta tvoja genéza je jaká, že si vlastne... Prdio. No, ja som taky celkem jako výtvor. Ne, u mňa to... Ja som byl strašne překvapený tím, že mě vesmír jako nějak extrémně jako nebavil hned, když jsem byl jako dítě. Ja jsem Lego, to fakt, jako pirátské lodě a tady ty věci, to mám dodnes doma, ještě někde u rodičů. Ale ja jsem to měl takové trošku štěstí. Vlastně v tom, že můj táta je vlastně vystudovaný fyzik a informatik, který to dokonce učil, tak vždycky nějak tam prostě ten vesmír, protože to je dobré téma pro prezentování těch fyzikálních zákonitostí a podobně, tak vždycky to tam někde bylo. Ale upřímně, já jsem se dost, u sebe sám sebe jsem zjistil, že mě ten vesmír baví až na konci střední školy. Takže až poté, když se vybírala vysoká škola, tak potom jsem právě až řešil, jako kdyby kam se vydám, do čeho půjdu a čemu se budu plně věnovat. A hodně u mě právě zafungovalo, že ještě během studia právě tak jsem působil v neziskovkách, které právě třeba vesmír vyučovali, lektoroval jsem tam a velmi, velmi rychle člověk zkrátka se naučí ty věci, které by normálně dlouho studoval, takhle prostě jsem se k tomu dostal velmi rychle a takže to tak přirozeně, netradiční cesta, ale zároveň přirozená. Má v tom prsty zkrátka můj táta, za což děkuju asi, no. No a už máme, koukejte, 20 stupňů, vypadá to, že asi teploměry fungovaly dobře. No vtedy bylo pěkné počasí, to si vzpomínám, ano. Tam jsme se trošku opálili. A nějakých 500 metrů, to znamená, že tam musíme odečíst nějakých těch 200 metrů nadmořské, kvůli jsme zkrátka, takže 200 metrů, 300 metrů do sednutí. Vidíme, kam to... Tam už vlastně jde směrem západně od Trenčína k českým hranicám jemně. Takže mimo obytnú zónu a tu už vidíme pekné lesíky, polia, lúky, krásna slovenská príroda. Teraz by som si to pustil Karola Duchoňa k tomu. Tak vidíme, že tá trojka štartovala neskôr, ale je nižšie ako tá jednička. A mám taký zaujímavý detail, ktorý si možno niekto všimne. Bol tam trošku menší padák, pretože aj my vlastne vieme to miesto dopadu určiť aj tým, ako rýchlo to bude padať, a teda veľkosťou padáku. Takže tam vieme nastaviť jednak aj ten, koľko nahustíme toho helia do balóna. A sme tam. No, príjemný dopad. Teraz čakám, že by mali zatlieskať. Možná tleskají. Takže prvý očima. Máme bezpečne na zemi, všetci prežili, už to môžem prezradiť, prežil aj raketoplán. Vlastne myslím, že teraz ten raketoplán je vlastne vystavený, neviem kde presne, ale že dokonca... Vím, že v Kladne byl vystavený. No, neviem, v nejakom hračkarstvo bude, ale teda už aj sa vystavil, čiže môžete si ho pozrieť, možno dáme do popisu videa, kde to je, kde si môžete pozrieť ten reálny raketoplán. A vlastne vieme aj, že všetky tie figurky ostali tam, kde majú, takže tento pristátie bolo
bezpečné, bez strát. Ja ešte keď môžem, ja to stále mám v hlave, myslím, že my sme vtedy z tej debaty odišli, keď sme sa bavili o tej medzinárodnej vesmírnej stanici a riešili sme tam to jedlo. A mne to nedá proste, tak teda už keď bolo to jedlo, tak ja by som sa spýtal, ako tam teda fungujú tie toalety. Skúsme to dať v takom nejakom nie moc detailnom prevedení, ale ja ako laik, aby som to pochopil, že čo sa tam teda deje, hej, pri týchto obyčajných ľudských potrebách. Poskús začínať. Dobre, nech sa budeme doplňať, len premyšľam, ako to kulantne vysvetliť. Ono samozrejme záleží aj na tom, či hovoríme o astronautoch, ktorí žijú na vesmírnej stanici, alebo keď sa vrátime niekoľko desiatok rokov dozadu, keď ľudia leteli na mesiac, tak tam to bolo zas iné. A samozrejme úplne to iné bolo pri tých prvých letoch do vesmíru. Až postupne v podstate sa začali používať aj nejaké plienky, ktoré naozaj astronauti, kozmonauti používajú, pretože niekedy, keď vyštartujú zo Zeme, kým sa spoja s tou vesmírnou stanicou, tak sú usadení v tých sedačkách aj niekoľko hodín, môže dokonca to byť aj niekoľko desiatok hodín, takže nemajú možnosť ani len odpútať, vyzlieť si ten skafander, pretože jednoducho tam v tej kozmickej lodi nie je toľko miesta, takže musia mať plienky, musia byť na toto zvyknutí. A na vesmírnej stanici je to o niečo príjemnejšie, je tam na to také zariadenie, ktoré si astronaut alebo astronautka prirobí, pridelá na správne miesta a funguje tam aj také odsávanie, čiže keď začnete vykonávať tú potrebu, tak vlastne pekne sa to odsaje. A vždycky říkám vysavač, že vlastně, vysavač, že vlastně on jako, když se to má říct kulantně, tak jako vlastně se čůrá nebo vydělává větší potřeba do vysavače, který tak lehce odsává. No. Ale napríklad pri tých misiách, ktoré smerovali na mesiac, tak tam to bolo trošku nepríjemnejšie, lebo tam toho priestoru bolo málo. Takže keď ste chceli ísť na záchod, tak jednoducho ste sa nemali kam schovať, čiže museli ste si zvyknúť aj na to, že ste nemali súkromie. A že keď teda idete na ten záchod, tak jednoducho tí vaši spolu astronauti sú pri tom, takže museli ste si aj na takéto nepríjemnejšie chvíle zvyknúť a oni vlastne vykonávali tú potrebu, nemali tam takéto odsávacie zariadenie, ale normálne takých sáčkov alebo do takých špeciálnych nádob a tie potom vlastne vypustili von do kozmického priestoru, no. Takže už to nie je úplne prázdne medzi Zemou a Mesiacom. Ja tam navážu na ten vlastne začátek, co jsi říkal s tím, asi, že astronauti ty plínky, jo, ve finále oni mají dodnes, že ano. A je tam právě taková jako dost velká logika v tom, že ono opravdu, když ta raketa odstartuje a má se spojovat s něčím, ta kosmická loď odstartuje a teď se má s něčím spojit, tak možnost zajít si na záchod opravdu ty nejrychlejší letové profily, jak se tomu říká, tak jsou třeba 3 hodinové. Než uskutečníte všechny ty procesy a podobně, samozřejmě ve chvíli, když ten astronaut potom už je na oběžné dráze, což je po pár minutách, jo, tam ve finále ten kosmický let je strašný fofr, tak ty orbitální sekce těch kapslí, těch kosmických lodí mají tam záchody, jo, třeba Crew Dragon, SpaceX, že jo, tak tam si můžete zajít, že třeba Rusové ty Sojuzy, tam ta orbitální sekce, taky tam je vlastně záchod, ale kde spíš ty plinky hrajou roli, ne, že by se ti astronauti tak moc báli, ale ve zkrátka se posadíte do té rakety a teď tam prostě několik hodin čekáte, než vůbec odstartujete, takže k tomu ty plinky velmi často slouží. No a k tomu životu na té oběžné dráze, no, já vždycky říkám, ona tam je zase taková hadice, opravdu jak od vysavače, a vždycky říkám tak velmi kulantně, že no, dámy přiloží a pánové vloží, jo? A pak prostě zkrátka pustíte odsávání a vykonáte tu potřebu. No u té větší potřeby opravdu to je taková jako mísa, ale nepředstavujte si žádnou krásnou bílou keramiku, to rozhodně ne. Tam se tak jako posadíte, naštelujete ten, no, se neposadíte, tam poletujete, že? Naštelujete ten zadek vlastně nad ten otvor, kde pustíte taky odsávání. Vtipné je, že tam po stranách jsou takové ty samozřejmě modré tyčky, jak jsou označené barevně právě ty, ta madla na kosmické stanici, které astronauti používají pro své usměrňování, tak se tak jako chytnou těch dvou modrých tyček a teď to vypadá, jako by opravdu jim to nešlo, protože se drží dvou věcí a teď jsou nad tím otvorem, že ano. No, ale vždycky tady k tomu říkám pěkný takový příběh, jak oni to trénují. Oni reálně samozřejmě mají na Zemi postavený simulátor takovéhohle záchodu a trénují, jak se pořádně vykadit, že? No, oni reálně mají v tom záchodu, v tom modelu záchodu na Zemi mají kameru. A před nimi je obrazovka. A oni reálně se koukají na svou vlastní zadnici a snaží se naučit, jak přesně se posadit nad ten otvor, protože zkuste si na chviličku představit, že se netrefíte.
Tak va, je tam spousta všude okolo hygienických obrousků a opravdu občas se použijí, to se ví, ale prostě když vám tam část vaší potřeby začne poletovat po té kabince, tak to asi úplně jako luxusní není. Takže taky to je potom tomu doprovodný jev, že ano, samozřejmě to ti astronauti třeba než letí nahoru, tak prochází karanténou, že ano, oni musí být naprosto zdraví, vždycky je připraven záložní tým, že kdyby náhodou někdo onemocnil, tak nahoru neletí. A proč to říkám? No pokud byste třeba měli průjem, že ano, tak zkrátka to asi nechcete vykonávat, že na oběžné dráze, to už by opravdu mohlo být problematické. Takže jako téma záchodu, to je na celý jeden pořad, jako. Tak jo, ano. Môžeme ísť, ja by som zase pozrel na toto, trošku krajší záber, že teraz opäť regióny Slovenska spoznávame, takže tu sme pod Novým Mestom, Čachtice, čiže videli sme tam aj teda Piešťany, krásne to mesto, a tuto sú nejaké dedinky v okolí, už sa tiež blížime k miestu dopadu, 4,5 kilometra. Ja ešte viem, že už sa teda blížime, že obidva raketopálne za chvíľku nám pristanú. Ja by som mal možno ešte na vás obidva ja chalani otázku, že takú možno think big otázku. Viem, že Jakub, ty si spomínal, že na tom mesiaci sme už boli strašne dávno, hej, už ja neviem, koľko to bolo, 50-60 rokov, že keď sa tak, nepoďme to asi do detailu, ale že kde vy vidíte také tie najbližšie milníky. Ja keď sa za mňa, ako takého amatéra, sa teda za mňa, že nejaké pristanie, ja neviem, znova ísť na mesiac, hej, sa tak oživí tú spomienku, robiť znova pekné fotky a ako znova trošku spopularizovať tú vedu a urobiť asi nejaké výskumy, že za mňa nejaký mesiac, pristátie, potom asi ten Mars, o ktorom sa teraz v poslednej dobe dosť hovorí, ak ste hovorili, že tam je zatiaľ len umelá inteligencia. A neviem, či ešte niečo iné je, že čo je v blízkej budúcnosti, bávame sa o nejakom, že keď máme tie detičky na to pozerajú na základnej škole, takže čo oni ešte zažijú za svoj život v takom tom, poďme v tom sa pozerať to pozitívne, hej, že čo, keď všetko sa podarí, čo nám vyjde v tej najbližšej dobe, že čo dosiahneme. Žijeme teraz naozaj úžasnú dobu a úžasné chvíle, vlastne len na konci minulého roka vyštartovala nová raketa SLS, americká raketa s kozmickou loďou Orion a obletela mesiac. Onedlho sa v tejto istej lodi, na tejto istej rakete vydajú k mesiacu aj ďalší astronauti po viac ako 50 rokoch, je to tak. Americké komerčné firmy stavajú vlastné rakety. Nedávno prebehol test práve zostavy Starship a Super Heavy, čo bola vlastne let najväčšej rakety, aká bola doteraz, kedy aká dokedy vlastne doteraz vyštartovala. Táto raketa by mohla v budúcnosti voziť na Mesiac a Mars ľudí nie po jednotkách, ale po desiatkách. Pretože uvažuje sa vlastne už o tom, že nejdeme tam len na nejaký krátky výlet, ale my tam naozaj chceme vybudovať stále základne a možno, že dokonca vytvoriť tam aj nejakú novú civilizáciu, čiže niektorí ľudí, ktorí by tam žili nastalo. A to sú veci, ktoré sú, myslím, že teraz pred nami. Práve v tejto chvíli zažívame ako keby opäť štartuje tá kozmonautika, vraciame sa na mesiac, keď sa to podarí. Ten mesiac nebol len o tom, že sme si tam spravili práve pekné fotky, ale má veľký význam z toho vedeckého hľadiska, pretože vedci to teraz nevedia, ako Zem vlastne prišla k mesiacu. Sú rôzne teórie, ale žiadna ešte nebola potvrdená. Takže aj z vedeckého hľadiska je ten mesiac pre nás veľmi zaujímavý a je to aj taká časová schránka, vďaka ktorej sme schopní skúmať, ako sa vyvíjala celá naša slnečná sústava. Takže z vedeckého hľadiska, ale zároveň bude to pre nás aj taký nejaký odrazový mostík ďalej do slnečnej sústavy. Čiže keď sa naučíme žiť na mesiaci a využívať napríklad aj tie zdroje, ktoré tam sú, napríklad získavať vodu, ktorá tam pravdepodobne sa nachádza na rôznych miestach na mesiaci, vyrábať z nej palivo, tak sa z mesiaca môže stať také technologické centrum, kde budeme testovať všetky tieto nové technológie, ale zároveň odrazový mostík a vďaka tomuto potom budeme schopní lietať na Mars, prípadne ďalej do slnečnej sústavy. A dnešné deti, ja si myslím, že toto všetko zažijú, takže keď sa tomu začnú teraz venovať, tak majú naozaj v budúcnosti šancu sa takýchto veľmi zaujímavých prelomových misií sami zúčastniť a aktívne sa do nich zapájať. No,
To byl Think Big, nebo spíš to není ani Think Big, to je ve finále to big, které se děje, že? Ano, to je ta realita. To je ta realita, to není o tom, že bychom teď si něco vysnili. Ano, možná to, že zkrátka tam budou lidi žít, možná to je za delší dobu než teď za pár jednotek let, ale opravdu program Artemis, to je nástupce programu Apollo, který opravdu po více jak 50 letech navrátí člověka zpátky na měsíc, a to by se mělo stát, opravdu plán stále říká 2025, pokud jsme realisti, tak víme, že to se nestihne roku 2025, ale do roku 2030 určitě, a všichni rozhodně, co jsme tady, tak se toho snad teda v klidu dožijeme, abychom si to mohli vychutnat zase lidi kráčející po povrchu měsíce. Bavíme se o tom, že nám vznikne nová kosmická stanice, která bude okolo měsíce obíhat. No a pak samozřejmě přijdou ty další milníky, a to je Mars, že? No, to znamená, jak říkal Kuba, technologické centrum, já bych to řekl čerpací stanice na měsíci, jo, ve finále my opravdu totiž umíme z vody, ať je tekoucí nebo není tekoucí, to je úplně jedno, zkrátka z H2O vyrobit raketové palivo, protože vodík je palivem a kyslík je okysličovadlem, dáte to dohromady, máte raketové palivo a zkrátka opravdu na měsíci najednou můžete tankovat a vydávat se k vzdálenějším objektům a třeba právě k Marsu. To, co budeme muset strašně vyřešit, tak je bezpečí toho astronauta, toho kosmonauta, protože přece jenom zdraví astronauta je to na prvním místě, protože tam se nesmí nic stát, nesmí se nic pokazit, vidíme to tady ze zkušeností tady z Lego panáčky. Prostě zkrátka bude to hodně výzev, protože to, co je taková jako dost potvůrka pro žijící tvory, tak to je kosmická radiace. A kosmická radiace, s tou se musíme naučit ještě pořádně pracovat. My jsme tady na Zemi chráněni nejenom zemskou atmosférou, ale i magnetosférou, která je hlavním tím chránícím prvkem nás jako živých tvorů. Kdyby naše Země magnetosféru neměla, tak by to tady vypadalo pomalu jako na Marsu. Protože Mars svou magnetosféru ztratil postupem času. To znamená, že to je věc, která snad nás nikdy nepotká, nebo ona nás asi někdy potká, ale to myslím za stovky milionů až miliard let, takže to se bát nemusíme. Ale musíme přijít na to, jak udržet astronauta naživu při letech dále a třeba na Mars. A ano, pak přijdou ty think big otázky, jako jestli někdy třeba navážeme kontakt s nějakou mimozemskou civilizací. To už je bohužel dost o nějakém pesimismu, protože tam opravdu ty fyzikální zákony a ta pravidla fyzikální tak jsou dost jako striktní. Takže můžeme se bavit o tom, jak budeme cestovat někam dál, můžeme se bavit o tom, jak letenka na oběžnou dráhu, jak letenka prostě turisty bude stát výrazně méně, než to stojí teď, a všichni se budeme vychutnávat ten pohled na planetu Zemi. Budeme zažívat ten takzvaný overview efekt, což je vlastně efekt, který zažívá většinou člověk, který se podívá z té hůry na planetu Zemi a najednou má pocit, že jí má tendenci chránit, najednou nevidí ty hranice, nevidí zkrátka to, jak státy mezi sebou zábolí a koukají se na to prostě z té krásné perspektivy toho, jak ta příroda je krásná a že nikde ve vesmíru ještě nevíme o žádné jiné planetě a tělese, kde by ten život mohl být. To je krásná myšlenka, je krásné zakončenie, že jak si to povedal, to mám úplne zimomriavky po český husí kúže, že z toho pohľadu vysokého vlastne neexistujú tie žiadne hranice. Sme tu vlastne jeden národ, ako obyvatelia Zemegule. Máme tu jednu planétu, z výšky je nádherná a že vlastne tam vôbec úplne sa to stierajú všetky tie rozdiely, čo sú medzi nami. Že aj to ako tento takýto pohľad z toho vrchu, že vlastne On je to opravdu definovaný psychologický termín, overview effect, je to fenomén prostě opravdu, takže ti astronauti všichni, teda snad, já jsem neslyšel nikoho, kdo by to takhle nepopsal, všichni se s tím stotožňují, s tou myšlenkou, že... Ještě jsem, nevím už, který astronaut to povedal, ale že keď se stretli na medzinárodné vesmírnej stanici viacero národností, viacero astronautů z různých krajín, takže ty prvé dny si ukazovali, a to je moja krajina a tak ďalej, ty další dny už, a to je můj kontinent, a po pár dňoch už boli všetci obyvatelia Zeme. Áno. Takže ten vesmír nás nakoniec stmelí všetkých dokopy, ako všetkých obyvateľov. Super, no, ako mňa ste nadchli, že ja sa sám teším, čo sa bude diať v tom vašom, jak to povedať, obore práce vo vesmíre, a verím, že čo tu máme tých divákov, detičky, že budú toho súčasťou, že počujete, aké veľké veci sa chystajú, a dúfam, že minimálne toto, čo, na čo sa teraz pozeráte, že vás trošku k tomu inšpiruje, či už to hranie s Legom, alebo vidíte, že sa takéto možnosti sú. A vlastne ten prvý kroček môže byť to, že sa začnú hrať s Legom. A pravdepodobne
Dnes po Zemi už chodí človek, ktorý ako prvý pristane na Marse a pravdepodobne je dnes dieťaťom, takže verím tomu, že práve aj takýto projekt a Lego panáčik, ktorý sa dotkol vesmíru, ho môže k tomu inšpirovať. A kdo ví, jestli to je Američan, Rus, Číňan, a nebo právě Čech, nebo Slovák, protože ty možnosti opravdu už teď jsou obrovitánské a my fakt můžeme být rádi, že třeba v Evropě ty možnosti máme taky obrovitánské. A třeba když jsme tady zmiňovali opětovné dobývání měsíce, když to nazveme dobýváním, průzkumem měsíce, tak tam do toho Evropa je obrovitánsky zapojená a právě i Česká republika, i Slovensko právě díky tomuto partnerství s Evropskou kosmickou agenturou. Takže ty možnosti tady jsou, je to jenom o tom snažit se, vytyčit si ten cíl, a ať budete v životě dělat cokoliv, ať už budete vesmírnými markeťáky, nebo budete biology, chemiky, fyziky, elektrotechniky, právníky, lékaři, sociology, psychologi, cokoliv, co byste si jenom dokázali vymyslet, tak opravdu, jelikož budeme chtít osidlovat jiná kosmická tělesa, tak tam budeme muset řešit otázky spojené s běžnou lidskou činností, a to právě budou klidně i třeba účetní, ekonomové a podobně. Opravdu cokoliv, co budeme dělat, budeme chtít řešit i jinde. Takže to, co děláte, dělejte to pořádně, snažte se a jenom si tu cestu vesmírné kariéry vyberte a dělejte ji. A keď ja sa pozerám na tú našu mapku, tak možno ten prvý človek, ktorý bude kráčať po Marse, zrovna bude z Čachtíc, čo je teda mestečko, kde nám za chvíľku pristane raketoplán číslo 3. Opäť, ako vidíme, perfektne vypočítané od Jakuba a Sosy, kedy to padne mimo obytné územie na krásne slovenské lúky. Akurát sme 400 metrov, o 400 metrov výška, a vidíme, že vlastne aj raketoplán číslo 1 nám za chvíľku pristane, takže môžeme sledovať ten príjemný dopad našej predposlednej. Je to gently, jak sa říká anglicky, jemňoučké, že pomaličku, metr za metrem, a takhle opravdu. A víme, stín krásne padák plus, a jak opravdu takhle sa hezky. A vidíme aj ten padák, jak tam dopadne, áno. Tak to se opravdu povedlo. No, pokud chcete panáčka, který přistál třeba u Čachtic, teda, jak jsme tady řekli, tak stačí teda jít na webové stránky www.epickalegovýhra.cz nebo www.epickalegovýhra.sk a tam zaregistrovat svoji účtenku z nákupu jakéhokoliv lega, které si koupíte kdekoliv v Česku nebo na Slovensku. Zaregistrujete tam tu účtenku, no a proběhne slosování několika LEGO stavebnic, ale samozřejmě můžete především, a to je hlavní, vyhrát jednoho z těch tisíců LEGO panáčků, kteří se dotkli vesmíru a co jste mohli sledovat dneska tady s námi, jak se teda nahoru vydali na stratosférických balonech. No, my doufáme, že jste nejenom, že se kochali těmi krásnými výhledy, ale že jste se taky i něco naučili, protože myslím, že jsme tady do vás nalili spoustu informací, nejenom o nějaké fyzice, kosmonautice, letech do kosmu, ale třeba i astronomii. Ako se chodí na záchod. Ako se chodí na záchod, ano, vysavač, prosím, ne, že doma budete experimentovat s vysavači. Jo, to by maminka asi ráda úplně nebyla. Každopádně opravdu vám děkujeme, že jste tady s námi ty 3 hodinky vydrželi, a budeme se určitě my všichni 4 těšit na nějaké návštěvy, na setkání s vámi v budoucnu při nějakých kosmických bádacích misích a podobně, a snad budeme mít v budoucnu i nějaké další vesmírné kolegy. A mezi tím, jako Honzo, ty si rozprával, tak pristal nám vlastně raketoplán číslo 1, ten nám vidíme, že pristal vo vyšší výške, myslím, jako, že to bylo někde za Puchovom, takže všetky 3 máme bezpečně na zemi. Honza už vám povedal tu mechaniku, epická LEGO výhra CZ tam alebo SK, zaregistrujte tam účtenku, môžete vyhrať. A teda ja strašne ďakujem, že som mohol byť súčasťou tohto panelu a vlastne s vami prvýkrát vidieť všetky tie zábery. Ja som z toho úplne unesený, ohromený, je to krásne, tá naša planéta Zem je krásna. Samozrejme, tie minifigurky LEGO sú krásne. A teda ako lúčim sa asi už teda s vami divákmi a ako sa hovorí, letu zdar. Díky, mějte se hezky. Děkujeme, bylo mi potešením. Ahojte.